Dámy a pánové, holky a kluci, vítáme vás u sledování 35. a teď už ale opravdu jubilejního Vortexu, ve kterém si opět budeme tady s zde přítomnými pány povídat o tom, co se odehrálo, možná ani neodehrálo v světě her, a budeme mít samozřejmě skvělého hosta. Tolik na úvod. Hosta už určitě víte, protože jste se to přečetli v titulku, tak to nebudu nějak dále zatajovat. Je jím Jan Ilavský, je to tvůrce hry Beat Saber, která teďka úplně hýbe světem, a určitě to bude skvělý rozhovor. A já to můžu říct, protože jsme ho přetáčeli a budeme s Jirkou v jiném oblečení. To je ještě nutný uvíst takhle na pravou míru. Pánové, jak se máte v tomto týdnu? Hele, unaveně tradičně z mojí strany. Já už nemůžu říkat nic jiného, protože se přijám trošku trapně, že jasně. Jak se máš, jediný, co je poznat, jsou ty kruhy pod očima a asi jako obecná únava. To jsou pytle na hady, prosím. Pytle, no, možná jiný pytle, ale každopádně já jsem jako zjistil, že jsem permanentně unavený. Jak máš třeba permanentní make-up a permanentní jako vole střih, tak já mám permanentní únavu. Obočí, obočí. Já jsem si nastřelil únavu taky, takže já se vlastně probouzím spíš 8 hodin 10. Ne, nezájem, prostě budeš unavený. Ty můžeš spát 10 hodin. Stalo se mi to minule. Stalo se mi teďka, jak bude svátek, jsem chrápal 10 hodin v kuse. A ráno jsem byl úplně na šrot, ale úplně na hadr, jako jsem se prostě, víš, jako... Byl jsi ještě unavenější, než když jsi spát. A probudil jsi doma? Doma jsem se probudil. A bez alkoholu, bez ničeho, takže jsem si užil. Já taky mám pocit, že kdybych jako měl tu možnost, tak bych jako snadno prospal 10 hodin. Ale cítil by ses jako hadrák potom. Ne, já bych se cítil dobře. Mě by to udělalo dobře. Hele, já spím docela dobře a vstávám ještě líp. Mně se fakt daří vstávat opravdu jako na můj vkus hodně brzo, to znamená třeba 7:20, 7:30. Že už bývám vzhůru. Dneska, pravda, se přiznám, že jsem se teda trochu přichrupnul, malinko, ale... 12:30. Ne, to vůbec, ale jako daří se mi to. A nevím, jestli to je jako tím, že je hezky, že je léto de facto, že už bývá světlo hrozně brzo. Já mám strašně rád, když jako venku řvou ptáci, jo, a fouká takový jako chladnější, takový ten ranní vítr, a přitom já se hrozně rád probouzím, takže asi tam nějak působí. Je to trochu romantika, ale zároveň je to taky hodně produktivní, bych řekl. Takže se mi to vlastně strašně líbí. To jsou naše spací rutiny v kostce. Tak. Někdy to rozšíříme. Co se týká novinek a témat, co tady dneska máme. Takže Jirko, ty si budeš povídat s náma o Donkey Kongu. My tě nastartujeme a pak už to pojede. A kromě toho ještě tady. Je taková ta myš natahovací, tak to pustíš a to. A druhá věc, druhý téma, je vlastně takový ten vtipný leak z kanadského Walmartu, kde se ukázala řada her, které by se teoreticky mohly v dohlední době objevit. Ale taky nemuseli. Někdo stisknul tlačítko zkazit E3. Ano, ale jako vtipný je to, a k tomu se určitě dostaneme během toho povídání, že jak se to tvářilo jako šíleně, protože ta kanonáda titulů, které se tam objevily, byla jako úplně, já nevím, prostě surrealistická. To prostě bylo jako fakt najednou 10 her nějakých, o kterých se dosud nemluvilo, i když všichni říkali, tak asi jo, všichni našlapovali, tak ono se fakt tváří, že to možná jako je pravda, což je teda hrozný. A vzhledem k tomu, že mám měsíc do E3, tak ještě horší. Je to na čase. Ale o tom si budeme povídat za krátkou chvilku až. Teď v úvodu. Je to všechno? Je to všechno? Chtěli jste říct něco jako nějaký důležitý poselství? Poselství světu? Já bych řekl, že jsme tady se... cyklisti nedopovali nebo něco takového, což je úplně mimo téma, ani to s ničím nesouvisí, ale zrovna teď jsem si na to vzpomněl, protože ty mi si vždycky přejou světový mír nebo tak. Já si myslím, že teď bychom si měli přát čistý sport bez anabolických steroidů a tak dále. Chtěl jsem to navázat trochu jinak, ale nedokážu to. Takže pojďme na první téma, který nebude Donkey Kong, ale bude to ten leak. Já myslím, že to bude celkem vtipný. Jirka si vzal do ruky pomůcku, to znamená, že to teď bude erudované a fundované. Napověda, aby jsme na žádný z titulů nezapomněli. Budeme se bavit teda o tom líku. Já to jenom jako uvedu na začátek a pak samozřejmě nechám prostor vám, i když já k tomu mám taky co říct, mám taky názor, hádejte, jako fakt mám taky názor. Takže týká se to Walmartu, kanadského Walmartu, řetězec prostě obchodáků, který po Americe, případně Kanadě, jsou rozesetý jako houby po dešti. A tenhle ten obchod, respektive ta kanadská pobočka, tak prostě na svět, jak jsme to naznačili, pustili do světa na svých stránkách spoustu neoznámených her ve svém katalogu, který jako budou, vlastně bez nějakých jako konkrétních dat, bez nějakých box artů, byly to prostě jenom takový ty pokud černý... Pokud všechny hry nebudou mít černou krabici přesně, s bílým textem. Černý krabičky s bílým textem, kde byl vždycky název té hry. A objevilo se tam jako tituly, jak jsem říkal, o kterých tak nějak... Nesnad, že bychom věděli, ale prostě tušíme, že by se mohly objevit. A jsou to tituly typu jako Rage 2, jako Splinter Cell novej, jako nová Forza Horizon, další díl Assassin's Creed. Pak tam byly samozřejmě věci, o kterých už víme, jako Last of Us třeba, nevím, ještě z těch dalších, tam Borderlands. Tak, ano, tyhle ty věci, o kterých už víme. Ale jako celá ta plejáda těch her, a speciálně jedna z nich, byla prostě hodně zajímavá, hodně velká. Petře, když jsi to viděl poprvé, aniž bys znal jakýkoliv souvislosti,
Co jsi jako o tom pomyslel v tu chvíli? Hele, když především se znám těch titulů, který jsi zmiňoval, tak to jsou všechno věci, které jako víme, že jsou v nějaký produkci asi v určitý míře. Ne všechno, no, jsou tam věci, které jsou úplně. Třeba ten Rage mě překvapil do určitý míry. Na druhou stranu mezi tím je takový jeden divný jako fuck up, taková anomálie, která to celý trošku podkopává. A to je ta Forza, protože jednak teda není Forza Horizon 5, ještě nevyšla ani 4. Možná přeskočil jeden díl, kdo ví. A je to ještě Forza Horizons, takže je tam ještě chyba v tom samotném názvu. Ale nevylučuje to, že se někdo prostě jenom upsal. Může to být ale... prostě jako samozřejmě nějaký typo v rámci většího fuck upu, který už jako jenom zamaskuje takový malý problém. Ale je to docela vtipný. Nicméně ten seznam těch věcí, Borderlands 3, jasně, to asi jako něco, co by každý chtěl a každý očekává už dlouho, protože od dvojky uplynulo tolik let, že už, jako, už je hlad zase. Že? Do toho právě ty věci, většinou fascinuje, tak to jsou jakoby jednorázový fuck upy, někdo se odhalí jedna hra, dvě maximálně, jsem tam za měsíc, za dvě. A tady přijede vlastně kanonáda věcí, kterou prostě podle všeho obdržel někdo nějaký seznam, hele, hoď to do té databáze, Karle, hoď to do databáze třeba. Tak. A to začal datlovat ty 5 hodin večer, už pospícháš, tak ať to jde rychle ven, pustíš to, aby si zkontroloval, jestli to někdo vidí nebo nevidí. A ještě uděláš chybu v té Forze, která je prostě ještě o to horší. Že by se sešli na to, že jo. Přesně, na datlem. Takže tady ten leak, jako samozřejmě musíme být, je potřeba uznat, že musíme být opatrný v tom, co si o tom myslíme, co očekáváme. Tady to by byl asi hodně drahý vtip od někoho jakoby ze zaměstnanců, kdyby si prostě řekli, ha, tak někoho potrolím a prostě ukážu no, něco, co je třeba výmysl. Jako, vtip asi ne, to by fakt jako byl hodně velký úlet, tak jako nabízelo by se třeba jedno z těch vysvětlení, ale ne u takhle velkého řetězce, kdy samozřejmě ty malý e-shopy to často dělají, takže nastřelují do těch svých jako nabídek právě pro předobjednávky ve snaze ulovit pár zákazníků. Prostě tituly, o kterých se předpokládá, že se objeví nejen před E3, ale obecně, že jo, to jsou prostě takový ty momenty, kdy se píše nejen o třeba neoznámených hrách, ale kdy prostě celý svět třeba psal o tom, že nějaký český e-shop už zná datum vydání a prostě přitom někde na obchodu XY nemá smysl jmenovat, prostě někdo jenom nahodil nějaký datum předpokládaný, ale samozřejmě v tom světě si nemůžou být, nebo obecně nikdo si nemůže být jistý, jestli je to ten případ, kdy někomu jako ujela ruka, vymyslel si to, jenom typuje, anebo prostě tu informaci ten obchod má a pustí ji a přitom ji ještě pouštět neměl, že jo, ale občas, že jo, mi až v minulosti přišlo, že některý ty e-shopy s tím jako kalkulovali, že se jim takhle třeba dostane nějaký pozornosti zvýšený, protože jednu dobu to třeba hodně utíkalo z nějakého švýcarského e-shopu, ano, tak dva roky zpátky a furt to jako chodilo, že už to pak vypadalo, že to má jako nějakou marketingovou strategii, nebo na mě to dělalo takový dojem a nakonec se ukazovalo, že to často třeba jako bylo mimo. Bo IMDb jedna dobu bylo takovým jako oblíbeným zdrojem, tam objevili přesně, režisér, tam, herec. Tak, takže tam začali objevovat vlastně jako informace o dubbingu a nějaká krátká synopse, ale pak se ukázalo, že spoustu toho byly fejky, třeba tehdy tam Battlefield, to, na to hodně lidi sázeli, že to bylo jako pravdivá ta informace a přitom se ukázalo, že žádný Battlefield, aspoň v té době, pokud teďka se neukáže opak z druhý světový, ve kterým bojujeme za japonského vojáka, který se vrátí domů, do země vychází. Tak to se jako samozřejmě tehdy nepotvrdilo. Tady je vtipný to, že jsou to všechno hry od různých distributorů a publisherů, takže to trošičku nějak jako spíš podkopá tu teorii toho, že by to byl třeba cílený nějaký lík, který současně. Může to stát, že si někdo řekne, hele, teď to tam, na chvilku to ukáž a uvidíme, co si o tom lidi myslej. Nicméně tady to je prostě, jako to období před tím jako odhalením je trošku ideální, že jo, E3 je tady skoro za měsíc, vlastně za necelý měsíc a pokud teďka někde začínají plnit e-shopy a připravovat prostě podklady po to něco ukázat a odhalit v momentě, kdy k tomu reálnému odhalení dojde, tak je asi ten správný čas. Hele, myslím si, že Walmart si to za A nevymyslel a za B jako nelajsnul, že to je opravdu jako chyba, že ten seznam bude pravdivý a že došlo k jeho zveřejnění prostě chybou, protože oni ani nemají jako zapotřebí a navíc by si ty partnery nesmírně popudili, jakkoliv je to prostě gigant, nějaký retailový, ale tak nemají zapotřebí, aby, jo, ono tady něco padá. To je úplně úsměvem. Chceš říct, že náš super extra iPad mini držáček, který drží 3 receivery mikrofonu, nefunguje. Ale minule to fungovalo, je to nějaký divný. Ještě jsem měl, že to máme na té skleněné straně. No, ale ta konstrukce je divná. Tak, jenom chci říct, že ten nemá zapotřebí to, aby jako vytáhnul nějaký falešný hry nebo jenom domněnky čistě kvůli tomu, aby nahnal pár jako předobjednávek. Hele, jasně, to jsou všechno věci, které dávají smysl, to, co říkáte. Já sám si myslím, že to není vtip, jak už tady padlo, protože neumím si představit, co by se muselo honit v hlavě Karla, který tam sype tyhle ty věci do databáze, protože to prostě nedává absolutně smysl. Divný je to, že to jsou hry, jak ty říkáš, Petře, skvělý podotek od různých vydavatelů, takže to ani jakoby nenahrává tomu, že by se dostali k nějaký souhrný informaci od jednoho vydavatelů a jeho hry tam prostě nasypali nějakou náhodou nebo nedorozuměním. Ale samozřejmě musíme zmínit ten Rage 2. Bavíme se o Bethesdě, bavíme se o Idsoftu, pokud samozřejmě na tom dělají stejně jako dělali na té jedničce. A bavíme se o hře, která, nebo jejíž přítomnost by dávala smysl,
už je to pár let, hezkých pár let, já teď z hlavy nevysypu kolik, ale myslím, že to bylo tak 2.9 třeba. Bude to velmi reálný, no. Je to období takové... 10? Ne, počkej, to bude díl určitě, no, to už na konzolích, no, no, nových, teda nových, na těch konzolích 160, předchozích, ale už ke konci. No dobře, no. I kdyby to bylo 2.11 třeba, tak prostě je to relativně dost let, klidně jako uprav. Ne, jako to, já jenom všechno mám zafixovaný skrz to, co se v tu dobu dělo a vím, že jako, když jsme dělali Rage, tak jsme byli ještě my v levelu v papíráku, takže, ale furt mi to nepomáhá. Ty si zaspomíná. Ukotvit časově, jako, to, že jenom to byly, se tak to byly. Hezký léta, ale co jsem chtěl říct, nebo to je něco jiného. Na Twitteru Rage se staly nějaké věci. Jedna z těch věcí je ta, že zmizely všechny posty, které na tom Twitterovém účtu byly a které se vztahovaly prostě ke hře Rage. A jediný post, který tam v tu chvíli byl, nebo jeden z mála postů, který tam v tu chvíli byly, to byla reakce na tenhle ten únik. Kde opravdu si udělali srandu, nějaký prostě, to ani nemusel být grafik, to mohl být opravdu nějaký kreativnější. To byl oficiální account, pokud jsem ale byl, je to oficiální account. No, je to tam. Ten verified account. Ano, jo, to je oficiální account, prostě na kterým byly posty o hře Rage. Jo, tam bylo asi 24 tisíc followerů nebo něco bylo tam, je tam, ano, přesně, je tam 24 tisíc followerů, bylo tam, teď už asi možná trochu víc, díky tomu všemu, co se děje, ale prostě zmizely ty tweety, což jako lidi sami o sobě tak nějak komentovali jako to jste nám teď jako potvrdili, že to děláte. A reakce, a vlastně to jsou úplně jediný, kdo na to zareagovali. Myslím, takhle veřejně, nebo takhle nějak jako okatě, protože nikdo jiný to nekomentoval, nebo prostě vůbec se k tomu nevyjádřil. A oni tam prostě hodili nějaký obrázek, vytipnutý právě z toho Walmartu, ještě než to stáhli, a dělali si jenom jako srandu, že to je černý box a že jako netrefili prostě název, špatný fond, že to není verzálkama, nebo jako velkýma písmenama, chybí tam rating a tak dále. Takovýhle jako vtipný věci. Což ale samo o sobě jako není jen tak. A myslím si, že jako jejich PR oddělení by jim to nedovolilo udělat, pokud už by něco jako nechystali. No, to není žádná gailová akce, jako to přesně. Tam neudělal jeden vtipný přesně člověk, tak. Jako to by si nelajstnil. A co je ještě jako takový jako pozoruhodnější nebo zajímavější a podporuje mě teda v tom, že považuji Rage 2 za hru, která se na konferenci Bethesdy prostě objeví jako titul, který vyvíjejí. To, že se pod tím příspěvkem sešel Shinobi, to je takovej ten známý, ten leaker, že jo, prostě těch informací, plus ještě jeden, jehož nick si přesně nepamatuju, a oba dva tam beze slova poslali nějaký gif nebo nějaký meme, jakože prostě jako, jo, nebo něco to si takovýhleho. Takže přijde mi, že ten Rage je pravdivý a o to horší je to pro ty ostatní hry. Protože proč by měla být jenom jedna z těch her, je to nějaký jako zastírací manévr jenom pro hru Rage, že tam společně s tím vysypu i jako na zdařbuch další 10 jiných her, které ještě nebyly vůbec oznámený, nebo je to opravdu něco víc a teď už všichni očekáváme ty hry, které tam byly, a zejména ten Splinter Cell je zajímavý, ten prostě se jasně. Dlouho neobjevil. Jo, hele, Forza je tady s náma víceméně pořád nebo nějakou dobu, to se očekává, bez nějaký pauzy. Nějaký formě se očekává. Přesně, to není něco, co by tě překvapilo, ale ten Splinter Cell, Rage určitě, jo, pak tam byl ještě nějaký Nintendo věci. Gears of War tam byl pětka, tuším. Gears of War, jasně. To byla jedna z věcí. Jo, a tak dále, takže je to prostě zvláštní a vlastně mě to hrozně štve, protože já nesnáším, když mi někdo vyspojuje. Je to takový divný, no, když vlastně už máš to očekávání nastavený, i kdyby se z toho ukázalo, že půlka pravdivá, tak pořád si řekneš, no já jsem to chtěl vidět jako poprvé na té konferenci třeba, když tam jako budete, že jako, tak to je prostě trošku jako jiný. Proto to prostě jako je, že jo, ta konference, aby no, to bylo jasně. Plný překvapení, aby to prostě ty lidi, kteří tráví ten čas u těch streamů nebo opravdu jako třeba jedou do toho Los Angeles, tak aby to prostě měli jako překvapení, a ne, že zase 4 hodiny předtím unikne někde jen tak náhodou fotka scénáře, co se tam bude probírat, jako se to stalo s Microsoftem před nějakým 3 rokama. No takže je to takový zvláštní a vlastně mě to jako mrzí. No. Můžete vidět ten fuck up, jakby, jak reaguješ, když zjistíš, že jsi tady to udělal, jako když se dostane opravdu ale jako chybou. Ale co to když musí být za jantary? Jako? Ty, kdo ví, jak funguje ten systém, je to takový prasečí občas. Jako myslíš, že to je fakt nějaký prostě, já nevím, int, který tam je jako prostě zaměstnaný a vůbec netuší, to možný, jsou videohry jako a čte úplně poprvé v životě Gears of War, Assassin's Creed. A... Stát se to může, jako. Já bych se tomu nedělal. Takže občas... Tak databázi může mít plnit někdo, kdo nemá žádný jako speciální vztah k těm hrám, takže ho ani jako nenapadne, že se třeba ocitne na nějakým tenkým ledu, nemá tam nějakou právě takovou tu stopku ve stylu počkej, vlastně je to OK, že to tam dávám nebo ne, jako jo, to ale asi tom, jo, no. Plnit prostě 16 letá nějaká brigádnice. Jako já bych se taky nevyznal přesně, kdyby jako měla přijít na trh nová sada nástrčkových klíčů no, od společnosti Bosch, tak bych taky asi netušil, jestli to smím nebo nesmím říct. Jako paradoxní je, že možná kdyby ta Bethesda na to nereagovala způsobem, kterým na to reagovala, tak by lidi to nebrali jako hotovou věc, nebo právě, samozřejmě ne každý tomu věří, nebo to považuje za relevantní, ale minimálně ty misky se hodně posunuly ve prospěch toho, že na tom něco bude, protože
nebylo to jenom o tom účtu Rage, ale bylo, jak na to reagoval Bethesdí oficiální účet, jak na to reagoval Pete Hines, který napsal něco v tom smyslu, že tohle je přesně důvod, proč nemůžete mít hezký věci. To jsou jako drobečky, jako jasně nenapsal, prostě je to tak, zkazili jste nám to, ale třeba z tohohle toho Hinesova tweetu jde vyčíst určitou frustraci nebo nějaký zklamání. A zároveň, jak už tady padlo, ten line-up není nesmysl, nebo no, není, se zdá být jako relevantní. Hmm. Bethesda je prostě takový ten středně velký vydavatel, lomeno vývojář, u kterého víme, že má v posledních letech tu ambici právě mít vlastní konferenci, no, trošku se jako taky nadspat mezi ty velký vydavatele. Jasně, určitě, ale z druhé strany je jasný, že oni nikdy nemají konferenci, na které by představili 10 nových her. To vůbec není prostě v jejich silách. A pro ně to může být o to větší rána, jo? Že neříkám, že je to Ubisoftu jedno, jo? Ale možná, když prostě Ubisoft, tam se objeví Division 2, o kterém všichni ví, že se dělá, jasně, Beyond Good and Evil, což není žádný tajemství, a zmíní se tam Splinter Cell, který jako... Měl být ta pecka. Který mohl být třeba ta pecka, ale už tomu nasvědčovali i jiné věci, zase nic potvrzeného, ale ve stylu přesně toho obsahu, co se objevil prostě... Jasně, Sam Fisher. Ve Wildlands, tak, jo. Tak... Neříkám, že jsou na to ty firmy víc zvyklí, ale nemusí to pro ně být prostě takový harakiri, že si třeba řeknou, hele, OK, tohle nám uteklo, ale jsme na to zvyklí z minulých let, taky se stalo, že utek skoro okolností ten Star Trek, ten Bridge Crew, o kterém jsem teďka psal 2 roky dozadu, nebo jak to bylo. A jako svět se nezbořil, když to tak jako řeknu, protože měli vždycky v záloze něco dalšího, ale pro tu Bethesdu to prostě může být jako velký problém. A teď si vezmi, že my si řekneme jako, že OK, o co jde, no tak se o tom ví, stejně všichni na tu konferenci budou koukat, tam se to teprve potvrdí, tam uvidíš video, jasný, ale určitě jako ten kůžel toho světla, který na tebe zaměřený, se už možná o něco zúží, už to není tak velký, čistě proto, že lidi už to vydají nebo budou psát a glosovat tu novinku nebo tu informaci s tím, a potvrdilo se, jak už jsme bez stejně věděli nebo tušili, že což už to není takový to velký hezký překvapení, ale jasně. Zase abych to trochu jako relativizoval, pamatuju si, že konkrétně u Bethesdy v minulých ročníků se stalo, že se taky objevily nějaký líky a pak se nepotvrdily. Jasně, často to je i třeba u her, který nakonec jsme se jich dočkali, že jasně. I ty hry jako byly posléze, přesně pokračování Wolfa a tak, ale v tom roce, kdy se o nich mluvilo, že tam určitě budou, a mluvilo se v jednom roce, že tam bude určitě pokračování Wolfa, určitě pokračování Evil Within, tak tam ani jedna z těch dvou her nebyla. A tehdy a zpětně, jako, co to znamenalo? Ten člověk to věděl a oni to stáhli, nebo věděli, že to dělá a střílel od boku a oni to ještě nechtěli ukázat, anebo prostě jenom někdo vypálil 2 tituly, které se nabízely a ono to nevyšlo a posléze vyšlo. Ono to je vlastně jako poukazuje na to, jak strašně křehký ten proces jako je, si vezmi, že jsi schopný utajit vývoj hry, která trvá vývoj 3-4 roky, a pak to prostě propálí někdo, komu vlastně dáš nějaký citlivý info, jako to, že to prostě bude vycházet. Karel. No, Karel prostě řekne, a už si domů, tak tam rychle nadatluješ a flákáš. A to se stává i prostě firmám, které mají s tím utajováním ještě větší zkušenosti, jako je třeba Apple, že vůbec technologické firmy, a všichni to znají ty historky o tom, jak prostě tají x let nebo x měsíců nový iPhone a pak ho někdo nechá na baru prostě z těch zaměstnanců. Typicky Tomb Raider v metru, že jo, nebo co to bylo, Assassin's Creed, nebo co to bylo, nějaká hra. Tomb Raider to bylo. Jak byla ta prezentace, jo, kterou někdo vyfotil člověku přes rameno, který měl tam to nestíhá ráno zaspal, rozumíš prostě. To je fakt bizárno. To je fakt šílené. Ale zase hezký na tom je, když už je to teda taková jako hnusná věc, že těch líků a falešných líků, anebo možná domnělých líků, který řídí ty sami ty firmy v rámci nějakých gerily, je tolik, že stejně si nikdy nemůžeš být do poslední chvíli jistý, jestli je to pravda nebo ne, takže aspoň to malý jako napětí nám tady zůstává tím, že tam bude člověk pak sedět nebo na to koukat, na tu konferenci, a nebudeš si říkat, jo, to tam 100% bude, pak to stejně jako rád uvidíš a necháš se překvapit teda aspoň tím, jestli se potvrdí, že to pravda byla, anebo ne. Dobrá, no, tak já myslím, že tohle téma jsme tak jako vytěžili, co se dá, budeme to samozřejmě sledovat bedlivě až do té E3 a během E3 samozřejmě se nějak k tomu vyjádříme, jestli se to stane nebo nestane, a vzpomeneme si určitě na to, jak jsme tady, kolikátýho dneska je 9. května, tuším, nebo 10. už 10. května, jak jsme tady seděli a jak jsme o tom tady mluvili. A jak tam vůbec nebude Rage 2, jak tam vůbec nebude Rage 2, ale Krumpa 4 třeba. Dobrá, tak jo, tak to bylo tedy první téma, úniky her, a teď se přesuneme do světa Nintendo zábavy a budeme se povídat o portu Donkey Konga Tropical Freeze, který hrál tady tenhle ten Donkey Kong tady. Tak jo.
Jak už jsme předesílali, tak náš opičí Jirka měl možnost zahrát Donkey Kong Country Tropical Freeze, což je port hry z roku 2010, která vyšla pro Nintendo Wii U. Jirko, člověk, který si dneska koupí tuhle tu verzi pro Nintendo Switch, co vlastně reálně dostane v tom balíku navíc, když to vezmeme takhle hnedka z kraje? Dostane stejně povedenou hru, jako si dostal v roce 2014, když vyšla, a navrch takzvaný funky mod s Funky Kongem, novou postavou. Funky Kong. Postava, která dřív nebyla hratelná, teď už hratelná je, a je to v podstatě easy mod, nebo takový procházkový mod, který řeší problém, který pro některý hráče představovala obecně v sérii Donkey Kong Country vyšší obtížnost, která třeba pro někoho byla, jako se tloukla s tím, že ta hra může se zdát na první pohled, že jako pro děti nebo určená spíš mladším hráčům. Nikoli samozřejmě bezvýhradně, jak to tak bývá, zdání klame, ale když už by na to narazil nějaký hráč, který není jako vyloženě hardcore, tak mohl být odstrašený občas tou obtížností, a ten funky mod tohle to řeší. Budeme se bavit o té hře samozřejmě za krátkou chvilku pro ty z vás, kdo jste třeba nikdy nevlastnili Nintendo Wii U a nemohli jste si to zahrát. Nicméně já se budu ptát ještě stran toho portu nebo stran té předělávky. Ty jsi určitě hrál tu původní hru, když říkáš, že je skvělá. Předpokládám, že jsi asi měl tu čest. Já jsem tu to čest. Na Wii Učku jsem neměl možnost to nikdy hrát. Jsi to nehrál? Ne. Dobře, takže hrál jsem ty jiný díly z té série, ale ten Wii Učkovej ne. Jasně. Tak pojďme klidně porovnat třeba s kvalitou jiných switchových her, jak je na tom znát ten zub času. Jestli vůbec? Já si myslím, že to je hra a port z kategorie toho, jako když se objevil Mario Kart, což byl taky port z Wii Učka, že se na to dá opravdu dívat tou dvojí optikou. Buď prostě si pro oba ty tituly platí, že byly velice povedený už v době toho původního vydání a ten port je technicky precizní a do obou těch portů přibyl nějaký obsah navíc, který z toho rozhodně nedělá novou hru, ale obohatil to opravdu nad rámec toho, aby si o tom mluvil jenom o nějaký konverzi technického rázu. A myslím si, že pro Mario Kart platilo, a v mých očích to platí i pro ten Donkey Kong Country, pro ten Tropical Freeze, že i když bychom obecný rovině asi měli být k těmhle hrám přísnější, protože už tady jednou byli a člověk jako by teda samozřejmě nesahal po těch nejvyšších známkách, nejlepších, tak speciálně u Nintendo platformy a u Wii Učka konkrétně je nepochybný, že drtivá většina prostě obecně hráčů tu konzoli neměla u nás v Česku a velká část majitelů stávajících Switche si myslím, že se taky jako nepočítala mezi majitele Wii Učka, a proto neříkám, že to je novej titul, ale spousta hráčů to bude chápat téměř jako novej titul. Proto je to ospravedlnitelný, to opakovaný vydání, už z tohohle toho důvodu. Ale samozřejmě jiná věc je, jak si to stojí v porovnání s třeba s aktuální konkurencí. Jasně. Další věc, která se určitě pojí s jakýmkoliv remasterem nebo prostě předělávkou hry, která už jednou vyšla, měla svoje publikum a teď vychází znova, je cena? Jestli máš v hlavě? V hlavě tu cenu nemám, člověče. Nemám, ale můžeme ji jako v rychlosti vyhledat, nebo jestli může patřit po... Já ti ještě nahraju, Jirko, jednu otázku, protože Wii už do určitý míry sdělalo řadu jako ovládacích prvků se Switchem. Jak se vlastně ovládá Donkey Kong na Switchi? Využívá nějaký speciální prvků té konzole jako takový? Hele, neřekl bych, že využívá úplně do mrtě nějakých specifických vymožeností Wii Učka, teda Switche, ale rozhodně je možný prostě odpojit ty Joy-Cony, rozhodně reaguje na nějaký pohybové věci, rozhodně tomu nechybí ty vibrace, takže i po této stránce je ten port jako v pořádku, nebo přijde mi to poměrně precizní. Takže co se týká té ceny, tak ta se pohybuje vlastně na úrovni plný ceny, někde od 1300 až do 1600 korun. Což je za port docela odvážná částka, což většinou taky nebývá, že na druhou stranu, jako říká Jirka, do určitý míry hraje právě i ten fakt, že to Wii U tady nebyl, nebo nejenom u nás, ale obecně ve světě, nebylo tak dobře přijatý, jako se Switchi teďka zrovna daří. Je to zásadně nová hra. Ale určitě platí, že jo, pro toho Donkey Konga, pro tenhle ten díl. Já myslím, že to je jediný díl, který na Wii Učku vyšel, protože ten předchozí byl ještě pro Víčko, dělali ho shodou okolností stejný autoři, což byl ten Donkey Kong Country Returns, že se už tehdy počítal do takový jako zlatýho fondu té konzole a mezi takový ty tituly, o kterých jsem mluvil, jakože no, asi tu konzoli nemáte, ale kdybyste ji náhodou měli, tuhle byste jako si měli zahrát. Nebo jako, když někdy tu konzolu uvidíte, tak o tenhle ten titul byste se měli zajímat. Tak jako, jasně, prostě vyřknout nad tím ten verdikt je v tomhle ohledu nesnadný, ale pro mě je to ospravedlnitelný, znova to musím říct, to vydání. Ale je fakt, že musíš o tom uvažovat nějakých jako mezích toho, co to je za hru, kdy to vychází, kdy to vyšlo původně. Takže když bychom to teďka vzali a srovnali třeba se Super Mario Odyssey, tak ačkoliv nedostává Donkey Kong
o mnoho horší známky teďka na Switchi, právem dostává poměrně vysoký, tak je to mnohem staromódnější plošinovka nebo arkáda, prostě hopsačka. Nejen z toho důvodu, teda, že vyšla už před 4 lety, to myslím ani není jako to klíčový, ale už čistě proto, že už ta, v té původní podobě to byla jako spíš klasicky pojatá hra. Mm-hmm. Co se týká třeba i obtížnosti, ty jsi zmiňoval, že tahle verze je trošičku jednodušší skrz ten dodatečný mod, který si můžeš zahrát. Jak jsou na tom třeba formy multiplayeru? Jak bys vůbec nějaký lokální co-op nebo, ne, nebo online? Můžeš hrát lokální co-op, můžeš se prostě přihlásit ve dvou hráčích na jeden ten Switch. Přičemž ono to funguje tak, což platí pro Donkey Konga obecně, že vždycky ten hlavní hráč, nebo když hraješ v singlu, tak hraješ za Donkey Konga a ten Donkey Kong má během toho tvýho putování možnost prostě v nějakých momentech k sobě povolat na pomoc některou z těch vedlejších postav. To už tak bylo dřív, tady v tomto případě je to Cranky Kong, Diddy Kong a Dixie Kong, prostě důchodce, holčička, kluk. Každý má nějakou zvláštní schopnost, která většinou spočívá v tom, že ti to má samozřejmě usnadnit ten následující průchod tou hrou a dost často se to týká překonávání nějakých jako překážek nebo propasti. Jo? Takže třeba u toho Diddy Konga je to jetpack, který má ten Diddy Kong na zádech, u té Dixie Kong je to schopnost, že ona roztočí nějaký cop, co má, tak ale helikoptéra a může se chvíli znášet. A Cranky Kong, ten zase jako má lepší výskok díky tomu, že skáče na takovým nějakým prostě skákadlu a zároveň měl možnost skočit i na nepřátele, který by tě jinak zranili, aniž by tě to zranilo, nebo skočit na místo, který by tě jinak ubralo zdraví. Tady je právě zajímavý, nebo ještě to dopovím, v tom smyslu, že když hraješ ve dvou, tak ten druhý hráč se právě ujme týhletý postavy, kterou jinak ty jako v singlu přímo neovládáš. Aha. To je tvůj prostě sidekick, který je tam jako s tebou, prostě jakoby pomáhá ti. Je tam ten benefit toho zdraví navíc, ale ty ho neovládáš přímo, nebo nedá se říct, že bys ho ovládal přímo. Zatímco když hraješ ve dvou, tak se to se tam objeví, že ten hráč další přímo. Ale zajímavý je, že ten Funky Kong v tomhletom funky módu speciálním, odlehčeným, tak ten v sobě vlastně kombinuje schopnosti všech těch zmíněných sidekicků předchozích. Jo? Ty ho ovládáš přímo, v tu chvíli, ať už hraješ single nebo s někým, tak vlastně najednou nepovoláváš na pomoc ty kámoše, ten Funky Kong hraje sám, ale má prostě nějaký surfovací prkno, takže on kdykoliv dopadne, tak vlastně nedopadne na bodáky přímo, ale prostě stojí na těch. Má právě double výskok, jo, takže může překonávat ty překážky, zatímco to prkno se chová trošku jako ta tejcká kací toho Cranky Konga, tak ten double jump může být považovaný za nějakou variaci na ten cop anebo na ten jetpack, že ti to umožňuje něco podobného. Má víc srdíček, takže prostě i vydrží víc těch zranění a já nevím, potápění pro ně není takový problém, protože jako vydrží bez nádechu a prostě ve vodě se cítí jako ryba navzdory tomu, že to je funky opice. Jirko, co se týká ještě nějaký trvanlivosti, protože pro mě u těch portů a u všech těch her, které už vyšly jednou a jsou znovu vydávaný, ta cena hraje docela velkou roli. Zmíním to u všech možných hodnocení remasterů a právě už jenom vydaných titulů docela často. Jak dlouho vlastně trvá, řekněme, nějaká kampaň, jak dlouho ti to zabere, než to projedeš celý? To prostě bude strašně, ale úplně neuvěřitelně moc záviset na tom, jestli se rozhodneš jít tou snažší cestou a vezmeš toho Funky Konga, se kterým jsou některý ty úrovně, ne všechny, ale některý až jako komicky snadný. Protože opravdu ta úroveň původně nebyla navržená na takhle jako benevolentní postavu, která ti to tolik usnadňuje. A nebo jestli si dobrovolně zvolíš tu původní, tu náročnější cestu, která v některých momentech může opravdu velice náročná. Máš tam zákys, nebo přímo nevíš jak dál, ne, protože by tam byl puzzle v pravém slova smyslu, jasně, nebo nějaká hádanka, ale najednou, já nevím, se máš třeba několikrát sklouznout po liáně a pak někam skočíš do díry, znova do díry a teď najednou nevíš, jako, kde je tam ten ostrůvek, co mám dělat, jako, takže ti to třeba stojí x těch životů, než ti vůbec dojde, co máš udělat. Což neříkám, že tenhle moment samotný ten Funky Kong řeší, samozřejmě i s ním můžeš na takový moment narazit, ale z principu toho, jak on se pohybuje, on třeba navíc, to jsem vlastně zmínil, že kromě toho, že má ten double jump, tak ty, když ještě držíš to skákací tlačítko, tak on točí tím surfem a ještě pomalu klesá, jo, že tak jako se vznáší pomalu, tak ty máš mnohem víc na všechno času, na to rozhodování právě v těch momentech, který s tou normální postavou jsou hektický, takže nejen, že si tato postava zranitelnější, má mít těch srdíček, nemá třeba ty speciální schopnosti, protože nemáš sebou žádný od toho sidekicka v tu chvíli přijdeš o něj, ale ještě na všechno máš pocit, že máš mít času, což je daný tím, že spousta těch úrovní je postavená jednak tak, že třeba jedeš v nějakém vozejčku a ten peláší a ty ho nemůžeš zastavit a musíš včas skákat a tak dál, ale jindy třeba tu postavu ovládáš přímo.
ale skákáš po plošinkách, které se rozpadají, jo? Nebo prostě liány a něco se utrhne, takže není to taková ta plošinovka, která by byla jenom o té preciznosti, ale ty si měl čas to na otipnout, jo? Podíváš se, aha, to jede, jo? Protože tady už se pod tebou něco propadá a už v tom je ten Funky Kong zase ve výhodě, protože tam si vždycky můžeš nadskočit, tam si vždycky koupíš nějaký ten čas díky tomu jeho speciálnímu pohybovému rejstříku, ale zase nemůže používat nějaký speciální jako vybavení. Jirko, ty jsi měl možnost si hru zahrát koupu s někým? Hrál jsem jí sám. To je právě to, co jsem chtěl ještě se zeptat, protože spousta her, nebo spousta těch jako side věcí, jsou v koupu těžší, protože prostě spolíháš na pomoc někoho jiného, který ale může být taky dost neschopný. Takže to tady může ta obtížnost asi dost být na to. To je pravda. To jsem neměl možnost vyzkoušet, což je škoda. Jako věděl jsem to, že bych to chtěl, ale prostě jsem neměl tu možnost, neměl jsem žádného parťáka v tu chvíli, ale jako nepřekvapilo by mě, kdyby to bylo tak, jak ty říkáš. To funguje i pro mnohem snazší hry nebo zaměřený i na mladší publikum, jako jsou třeba ty LEGO tituly, kdy na jedné straně si můžeš hodně pomoct, urychlit ten postup a na druhé straně, když ten druhý člověk má třeba problém se skákáním nebo s překonáváním nějakých třeba úzkých ochozů, který musíš přeťapkat a nespadnout do nějaký propasti, tak najednou to, že hrajete ve dvou, vlastně je to prokletí a nakonec si přistihnete u toho, jestli podáváte ovladač a jeden tomu druhému pomáhá takovýhle bariéry překonávat. Jako fakt to asi každý jako zažil, kdo třeba hraje, já nevím, i s rodinou, která jako třeba nehraje tolik hry. Důležitá otázka na závěr, nebo alespoň tak nějaké konci. Je to zábava, protože hry od Nintendo si tohle kladou dost za cíl. Je jako ta hra jako je zase tak, jak je opravdu dost často v hezkém zvyku Nintendo, velice blízko tomu, co považujeme za nějakou čistotu designovou a jako preciznost v tom zpracování. Není tak bohatá, tak super pestrá, tak kreativní a tak jako výbušně unikátní, jako je třeba Super Mario Odyssey nebo obecně Mario v takových těch velkých jako posunech, těch velkých nových dílech. Drží se tý osvědčený klasiky, ale všechno tam funguje, ta hra je prostě krásně barevná, světy jsou krásně navržený, živý, nepřátelé, je to roztomilý, dobře ozvučený, na soundtracku se mimochodem podílel člověk, který pracoval už na původním Donkey Kong Country z roku 94, který ještě dělali Rare. Kdo to hru vyvíjí? Je to studio Retro, který není tak známý jako Rare, ale o Donkey Konga už se starají díl, právě oni se vrátili už u té původní verze, pochopitelně u té výučkový k Donkey Kongovi, po té výčkový, po tom Returns dílu, právě protože říkali, že jim zbyly určitý dobrý nápady a chtěli tu značku ještě znova využít, vrátit se k ní, ale měl bych říct to podstatný, a sice, že pokud výváři z retro nejsou třeba teď někomu z diváků jako povědomí, nenaskočili jim to, tak to jsou lidi, kteří dělali sérii nebo dělali tu původní trilogii Metroid Prime. Tu FPS-kovou, takže jako opravdu zkušený výváři, kteří mimochodem shodou okolností, jak už my nějakou dobu víme, nebo se proslýchalo a posléze potvrdilo, nedělají na tom Metroidu Prime 4 pro Switch a mají pořád v kolonce nějaký neoznámený titul, takže čekáme bude na Karla. Velice zajímavý zjistit právě, co to bude. Čekáme na Karla z Walmartu, jako, co ten Walmart dělá teď. Jestli jako nám to propálí. Dobrá, no tak jo, tak já myslím, že tohleto je asi tak nějak všechno, co se asi o tom dalo na našem prostoru říct. Akorát na konci samozřejmě poprosím, jestli máš v hlavě číslo, abychom to mohli jako i oštemplovat tím, že oficiálně je to uzavím. De facto recenze portu, jestli si na to troufáš. Já myslím, že si na to troufáš, Jirko, já ti to vidím v hlavě. Já bych s ohledem na to, že ta cenovka, jak našel Petr, je celkem vysoká. Přece jenom jako vyšší. Jasně. A že nechceme těmi úplně nejvyššíma známkama plejtvat, tak bych dal, no jsem na vážkách mezi 8 a 9 z 10, ale protože většinou úplně vždycky se přikláním nakonec spíš k tomu nižšímu, že jsem přísnější, tak dám osmičku, ale řeknu, nebo musím to podtrhnout tím, že je to víc než zasloužená osmička. Je to opravdu velmi, velmi kvalitní titul, který si myslím, že by neměl žádného fanouška Nintendo nebo skákaček obecně zklamat a díky tomu Funky Modu je teďka dostupnější nebo otevřený i lidem, kteří by si na něj třeba dřív netroufli. Good, dobře. Tak jo, tak to byl opičák Jirka a my se přesuneme teďka na rozhovor. V hlavní roli teď bude Jan Ilavský, hra Beat Saber a studio, který změní svůj název. Uvidíte. Naším dnešním hostem je Jan Ilavský ze studia Hyperbolic Magnetism, které má na svědomí hity jako Chameleon Run anebo aktuální Beat Saber. Vítej, Honzo. Ahojte.
My jsme moc rádi, že jsi přijal naše pozvání, je to pro nás samozřejmě velká čest, protože tvůj titul momentálně se skloňuje ve všech pádech, boří žebříčky prodejnostní a mimo jiné se o Beat Saberu mluví jako o jedný z nejlepších VR her všech dob. Řekněme takhle hned na začátek, když to jako odbrzdíme natvrdo, protože já nemůžu ten momentální úspěch neglosovat. Jak se vlastně cítíš, nebo jaký je to pocit po tom jistě strastiplným vývoji? No, úplně strastiplný nebyl, ale je to samozřejmě šialený pocit, hej. My jsme nič také nečakali. Čakali jsme, že bude, dajme tomu, nějaká dobrá odozva, protože ukazovali jsme to veľa ľudí to hralo, každý byl z toho v podstatě nadšený, ale takýto masaker jsme vůbec nečakali, takže jsme v podstatě byli tak trochu oparení tým feedbackom a nevěděli jsme, co s tím máme vlastně robiť. My se dneska určitě budeme bavit na celou řadu témat, rozebírat spoustu věcí, které se s tvým profesním životem pojejí, ale já si myslím, že tím Beat Saberem bychom to měli odstartovat a ptát se na něj. A proto určitě moje první otázky musí mířit k tomu, kde se vzal ten nápad, kdo přišel s tím, že hele, budeme mít ve hře světelný meč a spojíme to s nějakou hudební hrou. Kde to, odkud to přišlo? No, já jsem po dokončení Chameleon Runu, tak jsem asi rok snažil sa prísť s nejakým novým nápadom, takže som začal prototypovať nové hry. Robil som, skúšal som nejaký first person puzzle hru, niečo na tému portál, rôzne takéto veci. Mal som už hotové ako relatívne komplexné veci, ale k ničomu zásadnému to neviedlo, ani ma to nejak nebavilo. Tak som si len tak zo srandy kúpil HTC Vive, že trošku sa odreagujem. A tak teda, keď už som ho mal, tak som začal hrať nejaké tie hry, hral som Audio Shield napríklad a na něho jsem se v podstatě velmi těšil, protože já jsem aj hudobník, takže jsem si hral super, v virtuální realitě rytmická hra to bude skvěle. Ale trošku mě to zklamalo tím, že oni generují ty levely a nie je to vždycky úplně presné. Někdy je to dobré, někdy je to horší. A tak jsem si říkal, tak možná bychom mali urobiť něco aj my, protože ten trh je tam fakt jako zatiaľ. No už teraz je tam kopec hier, ale v té chvíli tam toho bylo jako trošku méně, jako dajme tomu na telefonoch. A tak ma napadlo, tak pojďme zkusit robiť nějakou VR hru rytmickou. A chtěl jsem robiť něco v podobnom štýle, ale napadli ma teda tie meče nejakým spôsobom, to už si nepamätám presne jak. Asi za 2 hodiny som mal hotový prototyp, kde sa dali sekať len nejaké kostky. A vravím si, to je super, je to strašná zábava, len to takto rozsekávať. Riešili sme nejaké veci, že či to bude fungovať naozaj dobre. A počasie sa ukázalo, že teda asi áno. Mě tady zaujalo už v průběhu toho vývoje a kdykoliv jsem sledoval ty videa, je to něco, o čem jsme se bavili s klukama a co jsem konec konců tobě prozradil už před natáčením, že to je otázka, nad kterou se tě chci zeptat, jak obtížný je takovou hru vyvíjet, protože my samozřejmě, ačkoliv jsme laici, tak si dokážeme snad představit, že už vývoj normální obvyklý hry musí být nesmírně náročný a člověk celý den sedí u počítače a kóduje a tak dále. V svém případě je to o to horší, že ty musíš průběžně ten prototyp nějak zkoušet, to znamená, ty si pořád sundáváš a nandáváš ten headset? Přesně tak, z tohto hlediska je to strašně nepříjemné. Samozřejmě snažíme se některé věci automatizovat, například natočím si nějaké svoje pohyby a potom se tam pozrám, jak to vyzerá, keď štelujem nějaké efekty, ale většinu času, keď chcem mať naozaj istotu, že to dobře funguje, musím si to nasadit, zahrát sa to a vrátit se zase za tu klávesnicu. A je to velmi nepříjemné. Ako hlavne s tým HTC Vive, ktorý je taký ako trošku väčší, tam je to také ako dosť ťažké, ale môj kolega Lokiman, ten pracuje s Oculusom a tam je to trošku lepšie, on si to len takto zdvihne, on dokonca dokáže tú hru hrať po sediačky takto za monitorom, takže vycvičil si ako taký skill v tom, takže on to má jednoduchšie, ale naozaj je to ťažké. No. Když jsme se bavili, nebo když jsi mluvil o tom, že samozřejmě hudební hra, ty sám jsi hudebník, že se ti nelíbily jednotlivý úrovně v jiných hrách, které jsou automaticky generovaný. Jak je teda třeba složitý připravit jeden song pro vaši hru, tak aby teda všechny ty políčka na všechny úrovně obtížnosti tam byly správně? No, zabere to relativně dost času. V podstatě my začínáme od té nejťažší zložitosti, ten expert, který tam je momentálně a potom nejakým spôsobom uberáme a modifikujeme tie levely, aby prišli nejakým slabším. Takže začnem tým expertom a to mi trvá minimálne jeden deň, ako keby nejakým spôsobom, čiže nejakých 8 hodín, dajme tomu. Tak ja som tušil, že rekneš třeba týden, že to testujete a že to týden ako ladíte, tak jeden deň to mi príde. No, to je ten základ, ako samozrejme pom sa to upravuje a ešte to dlho trvá, ale tak je tam 40 tých levelov momentálne, takže keby som to robil týden, tak by som len tie levely robil ako sám celý rok, čo by bolo ako šialené. I tak mne to asi vôbec ako nepřekvapilo, vzhledem k tomu, jak přesně to tam skutečně je stvárněný sugestivně. Vy jste na té hudbě pracovali s Jardou Beckem, což je
no, světově proslulej už v tuhle chvíli určitě skladatel hudby k trailerům a vůbec ke hrám obecně od Activisionu, Blizzard a tak dále. Jaká byla spolupráce s Jardou? To bylo trošku vtipné, protože my v určité fázi jsem myslel, že urobím celou hudbu já sám. To byl jako původní plán, ale přemýšleli jsme nad tím, že to nechceme někam jako posunout jako ještě trošku na vyšší level. A napadlo nás teda Jaroslav Beck, že ho oslovíme. Ale vydali jsme v tej chvíli ten úplne najprvší trailer a ja som mu chcel zavolať teda, že či by do toho nešiel nejakým spôsobom s nami, ale stala sa zaujímavá vec, že on ešte deň predtým zavolal sám nám, ako mne. My sme sa predtým moc nepoznali, len sme vedeli, že existujeme, ale tak nejakým spôsobom sa ozval, že či sa nestretneme a nepobavíme sa o tom. Tak vrajím, no jasné, super, však ja som ti chcel tiež zavolať. Takže jsme se stretli, dohodli jsme se a tím pádem celý soundtrack na starosti on sám. Tohle je pěkný, jak se někdy ty věci udějou, protože ano. Než si přišel k nám do studia, tak tady shodou okolností vzpomínal Jirka Král, že měl možnost si Beat Saber vyzkoušet ještě než tam přibyla hudba Jardy Becka a že právě tehdy vám měl říkat něco v tom smyslu, jako je to boží, je to fakt super, ale vy byste měli tam dát hudbu Jardy Becka a že se to vlastně všechno takhle krásně to jako spojilo dohromady. No, super, tak to je takový super. Jako takový milý. Můžeš jenom připomenout, jak dlouho byl Beat Saber ve vývoji? V podstatě my jsme začali asi tak před rokem a půl jsme začali ho vyvíjet. Potom ale nastala asi 4-měsíční pauza minulý rok, protože jsme si mysleli, že ta hra není moc dobrá. Opravdu normálně jsme si povedali, není to asi moc dobré, tak se na to vykašleme. Takže jsme to stopli a začali jsme robiť na úplně jiné hře. Ale potom jsme to zase ukazovali na jedné akci, len tak, jakože nás přesvědčili nějaký ľudia. A vravím, ale to byste mali fakt dokončit, je to super. Tak nějak nás přesvědčili a dokončili jsme to, za co jsme jim teda jako velmi vděční. No, ty momentální ohlasy rozhodně nesou v tom duchu, že když to teďka někdo tě poslouchá, tak musí být hodně překvapený tím, že si sám o tom úspěchu nebo o životaschopnosti toho projektu pochyboval. Což mimochodem je teda jedna z věcí, kterou si tady taky zmínil před natáčením. A sice, že jsem měl jako pocit, že se vlastně obáváš, aby se vaše studio nestalo nějakou obětí v přeneseném slova smyslu tohohle toho úspěchu. Ty nějak přemýšlíš, jaký dál to bude pracovat na dalším titulu, kdy už ty očekávání budou určitě hodně vysoký, nejen s ohledem na Beat Saber, ale samozřejmě i Chameleon Run byla obrovsky úspěšná hra. No, je to taky zvláštní pocit. Já úplně nevím, jak se jako zachovat v oči této pozici. A, no nevím. Fakt se mi nad tím těžko přemýšlá, lebo na jedné straně se my robíme tak jako relativně malé hry, se dá povedať. Čiže my sa nemôžeme postaviť za to, za nejaký príbeh, za nejaké efekty veľké a za takéto veci. Takže celý náš úspech stojí ako keby na čo najlepšom prevedení jednoduchého nápadu. Čo je na jednej strane fajn, pretože to dokážeme urobiť relatívne rýchlo v malom počte ľudí, ale na druhej strane je to obrovský risk, pretože keď urobíme nejakú ako hlúposť, tak to nikoho nebude zaujímať, samozrejme. Kdežto keď, dajme tomu, urobíš obrovské RPGčko, aj keď není až také dobré, dajme tomu, tak stále môžeš zaujať strašne veľkú masu ľudí, len kvôli tomu, že je to veľké RPGčko. Hej? Lebo tých není ako veľa. Koľko veľkých RPGčov vyjde do roka? Čo viem, 3? Ale takýchto malých hier, experimentálnych, od malých štúdií vyjdú tisíce. A keď nie si ako fakt niečím veľmi zaujímavý, tak si úplne ako stratený. Jasne, navíc u tý veľký hry s jednou, dvojma třeba nepovedenýma funkciama ešte nepadá celá tá hra, pretože to je obalená spoustou dalších. Presne tak. U nás, keď jedna vec nefunguje, tak tam už nic iné není, tak to skončilo v podstate, hej. Pomohl vám ten předchozí úspěch, zejména teda Chameleona, třeba i v promování nebo v nějaký té snaze prorazit s Beat Saberem na ten trh, nebo se o to Beat Saber postaral vlastně sám? Já mám pocit, že se o to postaral sám. Jako samozřejmě mali jsme nějaké, ale strašně malinké kontakty a hlavně na ten mobilní trh, na Apple a na takéto platformy, ale vlastně vo VR-ku jsme nikoho nepoznali, nic jsme nevěděli. Ale keď vyšlo to práve to prvé video, ktoré sa stalo virálnym a videlo ho už, neviem, 150 miliónov ľudí na Facebooku a na ostatných sieťach, čo je úplne šialené číslo, tak vtedy sa úplne takto otvorili všetky dvere do Korán, ako ozvali sa úplne všetci ľudia, ktorí ako sa mohli, od, ja neviem, Google, Apple, HTC, úplne všetky firmy, Microsoft, Intel, všetci. Čiže ja keď som bol teraz na GDC-čku vlastne, tak som mal... No, tak to by som nenazval, ale ako boli tam také zaujímavé niektoré momenty, ale jednoducho každý deň som mal 4 meetingy len s takýmito obrovskými firmami, ktoré riešili, že kedy to ako vydáme na ich platformu. To je moc hezký. Čo bolo super, no.
Jaký jsou vlastně ty plány do budoucna? Protože já jsem tady zaslech něco, a možná to není úplně správná informace, nebo to správně neřeknu, že je tady potenciál i proto, že by se časem mohly v Beat Saberu objevit hudba dalších skladatelů a že by tam třeba i mohly nějaký demosnímky vyjít dřív, než jsou uvolněni v klasické nahrávce. No, jako zajtra máme meeting, na kterém se máme rozhodnout, co budeme robiť úplně jako přesně, ale zatím je naša představa taká, že Jarda sa snaží pozhaňať ďalších producentov, ktorí by pre nás pripravili nové pesničky. Dokonca už jedna je hotová skoro. Čiže vlastne hlavne tie vlastné veci. Potom samozrejme možno budeme aj niečo licencovať. To sa ešte uvidí, ale tam je to tiež rozjednané. A ďalšia možnosť je mať editor, v ktorom budú môcť ľudia robiť nejaké svoje levely, dajme tomu na pesničky zo Spotify alebo z YouTube. Toto je tiež trošku rozjednané, ale editor vydávame už vlastne pozajtra, v piatok, ale v takej alfa verzii, pretože strašne rýchlo sa objavila nejaká moderská komunita a oni dokázali za ten týždeň, odkedy je hra vonku, vyrobiť 3 level editory, jeden 3D, 2 2D-čkové a jednoducho už si tam strieľajú tie levely, založili si vlastný web, kde si ako uploadujú tie pesničky a všetko. A čo je trošku, je to ako krásne na jednej strane, na druhej strane je to trošku problém, pretože tá hra je v early accesse a trošku ju rozbijajú tým spôsobom. Takže my sme sa rozhodli, že čím skôr im dáme určité nástroje, aby mohli aspoň to, čo robia teraz, robiť nejak trošku oficiálnejšie. Ako dajme tomu, že když už tak, aby to bolo pořádne. No, presne. Takže dovolíme im normálnym spôsobom loadnúť do tej hry nejaký ich vlastný level, aby nerobili v tom bordel. Oni to tam teraz nejak injektujú, prepisujú tabulky kvôli tomu a robia také hlúposti. Když jsi říkal, že vás čekají nějaký meetingy, budoucí plány ohledně Beat Saberu a podobně, plánujete i tu hru, nemyslím teď jenom po té hudební stránce, ale rozšiřovat ji ještě ve smyslu té hratelnosti o, já nevím, jiný meče, třeba takový ten dvojitej meč, nebo co měl Darth Maul, nebo to taky. Už se taky někde objevilo. Jo, to už právě, že všetci všecko urobili, takže... To je jeden po vydání, je všechno vymýšlený. Dokonce i nějaké nunjaky už jsem viděl, to bylo těžší. To je hodně dobrý. Dobrou fyzikou by to bylo fajn. Tak zatiaľ je to tak, že samozrejme plánujeme kopec veci. My tam chceme mať nejaký aj single player mode s nejakou kampaňou alebo ako nejaký progres, aby to neboli len levely, ktoré hráš na skore. To osobne mne to nepripadá až také dobré. Vydali sme to hlavne kvôli tomu, pretože tam bol veľký tlak a mohlo sa stať, že by to vydal niekto pred nami. Alebo no, o tom sa môžeme ešte porozprávať, ale určite. Ale jednoducho máme s tým fakt veľké plány v úplne všetkých smeroch, ako od kontentu, cez nejaké nové fičúry, rôzne módy, ďalšie a takéto veci. Hlavná vec, ktorej sa budeme asi teraz venovať, je meranie rôznych parametrov pri tom hraní. Napríklad, koľko kalórií si spálil, aké dĺžky si urobil. Jednoducho, keď prejdeš ten level, budeš vidieť milión grafov, ktoré ti povedia, aký máš skill a jak sa zlepšuješ. To je fajn. Promiň. Tak povídej. Já jsem se chtěl zeptat, co se týče toho rozšiřování, jestli uvažujete i o dalších platformách a jestli je třeba technicky možný, že by se Beat Saber objevil třeba na PlayStation VR, o němž víme, že samozřejmě v závislosti na té platformě není tak výkonný, respektive by tam muselo dojít nepochybně k nějakým omezením a jestli je to něco, co bys chtěl udělat, anebo než omezovat, tak radši se na tu platformu nevydávat. I takto. Tak obecně si myslím, že PlayStation je úplně v pohodě s tímto, že ten tracking by to mal zvládnout. Nemôžem o tom príliš hovoriť teraz, o tom PlayStation konkrétne, ale samozrejme my to chceme dať na všetky platformy, kde to bude dávať nejaký zmysel. Čiže dajme tomu ten PlayStation. Hej. Takže ešte to nepotvrdím, ale samozrejme my sa budeme snažiť. A podobne aj keď vyjdú v budúcnosti nejaké headsety, ktoré budú mať, jak sa to povie po česky, 6 degrees of freedom kontrolery, yes. Čiže tie, ktoré sú trackované v priestore, yes. Tak to je pre nás úplne jasná vec, že na tú platformu chceme ísť, na všetky. My ako sme síce malý tým, ale našťastie hrajú v Unity a teoreticky dokážeme relatívne rýchlo sa dostať na tieto platformy. Ako, samozrejme sú to nejaké problémy, ale toto je plán. A potom, keď to ako ich obsiahneme, čo bude relatívne rýchlo, dajme tomu, tak potom budeme možno experimentovať s ďalšími platformami, kde není, dajme tomu, ten Six Degrees of Freedom, alebo trošku koketujeme aj so Switchom napríklad. Mm-hmm. Že by to nebola dokonca VR hra. Že by to využilo tie Joy-Cony. No, ako, ešte sme to neskúšali, ale mohlo by to fungovať. Ja som videl, jeden kamarát zobral náš trailer, dal si ho na mobil a hral to ako s prstami. Celý. Mm-hmm. Vyzeralo to strašne super.
jsem si dal, možná, že by to šlo hrát i na mobile. Ale tak to je... To je daleka budoucnost, to zatím vůbec nehovoríš. Mě tam právě zaujalo to, co ty si říkal v té případné expanzi, ačkoliv samozřejmě nemusíš být jakkoliv konkrétní, tak si říkal, že jste poměrně schopní rychle třeba se dostat na další ty systémy, další ty VR zařízení. Nicméně zmínil jsi, že tam jsou určitý problémy nějaký, třeba malý, ale jsou tam konkrétně nějaké věci, které vás v tomhle brzdí? Jsou to nějaké platform specifické věci, například na Steame a na Oculuse máme teraz tie leaderboardy, hej, ktoré sú na tej platforme vlastné. A teraz dajme tomu, že by sme šli na Viveport alebo čo tam je ešte, ten Microsoft Windows Store. A dajme tomu, že tam tie leaderboardy nie sú. Tak by sme museli naprogramovať vlastne server, urobiť tieto veci. Čiže sú to skôr takéto ako veľmi platform špecifické veci. O tých ovládačoch alebo o tom headsete to príliš nie je. Tam sa ukazuje napríklad aj Windows Mixed Reality headsety. To sú tie, jak sa to volá, čo majú ten tracking vlastne zvnútra von. Čiže majú kamery a nepotrebuje žiadne ďalšie veci vonku. A s ním majú vlastne tie ovládače na základe toho, že sa na nich pozeráš. Čo je trošku problém, keď si ich dáš za seba. Ale aj napriek tomu to funguje úplne super. Že dá sa na tejto platforme veľmi pekne hrať aj tak Beat Saber. Aj keď takto máchaš za seba. Pretože on nejakú tú chvíľu ako keby tou zotrvačnosťou dokáže spočítať aj na základe tých gyroskopov a akcelerometrov, kde to je. Že nemusíš to vidieť celú dobu. Ty ses tady už toho trošičku dotknul, právě jaký je ten trh s těma VR titulama, že byl menší, teď už narůstá. Z druhé strany, jednak člověk řeší tu konkurenci a jaký je tam výběr, to řešíme hlavně my, hráči. Z druhé strany, ty jako vývojář, případně vydavatel, se musí zaobírat taky tím, jaký je ten potenciál toho titulu z hlediska potenciálních nějakých zákazníků, který můžeš oslovit, jo? Protože zase každý hráč nemá pochopitelně doma VR. Jak tohle to bylo náročné pro tebe se rozhodnout, jestli teda jako můžete tím, jo, jako protože právě po tom chameleonu, který byl na mobil a ty si věděl, že si to může zahrát kdekdo. No, my jsme v tomto strašně jako panka, čiže nás to vůbec nezajímá, ani o nič o tom nevíme, takže my jsme si povedali, máme zajímavou hru, pojďme ji urobiť. Všetci vravili, že VR je jako strašně blbý trh, že tam nič nezarobíme, protože je tam málo tých deviceů, už začíná být velká konkurencia. Kopec investorov sa spálilo, čiže nepozeráme ani investíciu, keby sme ju chceli. A ukázalo sa úplne opak, že je pravdou. Mali sme ponuky investorov, ktoré sme teda neprijali, čiže my sme stále ako indie. A hra sa predáva úplne perfektne na to, že je to VR-ková hra. Ja možná aj zabrousím zase do takovej časti, kde ani nemusí přijít odpověď, pochopil bych to. Nicméně mluvíš přesně o tom. Investice, Indie Studio, jsi schopný vyčíslit, pokud je to teda veřejná informace, kolik třeba vývoj Beat Saberu stál? No, to je strašně těžké povedať. Já bych to rád vyčíslil, ale v podstatě jsme to robili teda, dajme tomu, rok a pol, alebo rok čistého času, dva ľudia plus ten soundtrack, čiže nějaká ta, dajme tomu, nějaký plat, který jsme si samozřejmě neplatili, ale dajme tomu, nějaký průměrný by si zobral, nevím, kolko můžu mít taky programátory. 80 tisíc mesačne krát 12, hej, krát 2, plus Jarda, ten za hudbu by si popýtal strašné peniaze, čiže nejaké milióny do toho. Takže asi tak, to boli asi tie náklady. Plus niečo málo sme investovali, ja neviem, keď sme boli na Gamescome, sme tam mali stánok, tak nejaké 100 tisíce korún malé k tomuto. Čiže dajme tomu, že ten vývoj možno mohol stať 2-3 milióny korún maximálne. Tešíte pořád z toho úspechu predchozích her? Nebo jste do toho lili nějaký vlastní peníze, nebo je to opravdu čistě fakt jen ve workflow té firmy a cashflow taky? Ještě máme naše trény, jako keby. Mohli bychom ještě vydržet pár roků teoreticky. Tak to je, myslím, docela jako dobrá zpráva pro všechny diváky, kteří to sledují a teď navíc ještě posilněný teda úspěchem Beat Saberu. Rozhodně dobrý. Já bych možná Beat Saber v tuhle chvíli považoval za alespoň částečně uzavřený, pokud teda nemáš k tomu Jirku nějaký speciální dotaz. A klidně bych to právě směřoval už přímo k vaší firmě, která má perfektní název Hyperbolic Magnetism. Ptali jsme se jako vyslovili, jestli Hyperbolic Magnetism nebo Hyperbolic Magnetism. Ty z nás ale trochu odpálil tím, že plánujete změnit ten název. Ano. Tak Hyperbolic Magnetism, já to občas hovorím takto po anglicky, je firma, kterou jsme založili spolu s Lokimanom, čiže firma dvoch lidí. Lenže odkedy je Jarda vlastně začal pracovat pre Beat Saber nějakým způsobem, tak se ukázalo, že by tomu chcel venovat oveľa viac času. A tak sme sa rozhodli, že ho nejakým spôsobom vezmeme priamo do tej firmy.
alebo sme sa takto všetci traja dohodli. Lenže mu sa Hyperbolic Magnetism názov strašne nepáči, takže sme sa rozhodli, že sa v podstate premenujeme a keď budeme náhodou vydávať ešte nejaké naše šialené hry bez Yardu v budúcnosti, tak založíme znova Hyperbolic Magnetism naspäť. Ale to zatiaľ ako je, to je otázka budúcnosti. Takže budeme sa mali by sme sa premenovať na firmu Beat Games. Což je docela ale fajn, na druhou stranu... Čo bude hlavně ohledom toho Beat Sabera v podstatě. Teď jsem to chtěl říct, no, že na druhou stranu vás to ale možná jakoby tak nějak nepřímo uvrhne k tomu, že teď se jako budete nějakou dobu věnovat... To je přesně náš cíl, jednoducho teda se chceme věnovat len Beat Saberu a ta firma možná, že aj akože sa v podstatě odlučí od nás nějakým způsobem v budoucnosti, a bude, lebo z toho může vzniknout, dajme tomu, nějaká značka, která bude fungovat veľa rokov, dajme tomu kvůli takzvanému location-based entertainment. Čo sú nejaké herne, ktoré strašne ako teraz fungujú vo svete, hlavne tie VR-kové, dajme tomu v Južnej Koreji a v týchto krajinách, tam to ako strašne fičí. Takže samotná tá firma sa bude, dajme tomu, najbližších 5 rokov venovať asi len tomuto biznisu. Když jsme se teda už dostali ke studiu jako takovému, tak tím, že jsme předtím začali Beat Saberem, tak by mi bylo docela hezký zrekapitulovat tu vaší historii, protože několikrát tady padnul název taky hry Chameleon Run, ale to je ten předchozí titul, ale můžeme tě požádat o to, aby si nás uvedl do těch úplných začátků, jak jste se teda zrodili, kde se to studio vzalo a tak dál? Tak my se s Lokimanem poznáme už strašně dlho, asi od základné školy, takže to už bude možno aj, možno, že to bude aj 20 rokov, možná i viac. 25 rokov a v podstate už od základnej školy sme chceli robiť nejaké hry, aj sme ich robili, ale to boli také ako malé blbosti. Samozrejme na strednej škole to bolo to isté. Nikdy sme nemali nejaký plán to vydať, alebo my sme ako z relatívne malého mesta na Slovensku, tak sme ani nevideli tú možnosť, že keby sme niečo dokončili, že čo by sa s tým ako dalo urobiť. Nejaký publisher alebo také veci, to bolo strašne zložité pre nás. A keď sme študovali vysokú školu, tam sa to nejak moc nezlepšilo ešte v tej dobe a ja som chcel byť vlastne hudobník, ja som ani nechcel robiť hry až tak veľmi v tej chvíli, ale potom po škole sa ukázalo, že byť hudobník je relatívne ťažké, musíš stále cestovať a zarábať sa tým dá, ale nie je to také ako úžasné, tak sme skúsili robiť nejaký vývoj a potom prišiel Apple a ich App Store a zrazu bolo extrémne jednoduché vydať hoci ako hru, hej, stačilo 4 krát kliknúť a hra bola vonku, tak sme začali robiť hry na telefóny. No. To je asi ten největší rozdíl, protože člověk předtím by spíš přemýšlel, jako do jakého vývářského studia se přidá, že? Protože nechce hledat vydavatele a dělat ten titul sám, a tady ti to umožnilo solo pracovat na projektech, který si, jak si naznačil, můžeš sám prostě poslat do světa, jenom ta majitel té platformy vlastně to musí schválit. Jasné, no mně přišlo vždycky, že nejsem dost dobrý na to, aby jsem pracoval v nějaké herné firmě. To už tady padlo několikrát. Jako... Co to mají ty lidi tady, že jo? Prostě vždycky přijdou s nějakým hitem. A to má dokonce názov nějaký, volá se to, myslím, impostor syndrom. A navíc to není jako poprvé v tomhle rozhovoru. Třeba před chvílí tady padlo takový to, no, než jsem chtěl být hudebníkem, no, jako šlo to, pak jsem řekl, budu vývář. No, nemůžu být ani vývářem, ani hudebníkem. No, je to těžké, no. A potom... No pro nás jo, pro tebe ne, jako, pro nás je to těžký tady tomuhle čelit. No a potom vlastně, teda vyšel ten App Store, tak jsme začali robit mobilné hry a to bylo samozřejmě. Náhodou sa mi podarilo úplne prvú aplikáciu, ktorú som vydal, alebo druhú. Tá sa náhodou stala relatívne úspešnou. Vznikala asi týždeň a predalo sa jej cez 50 000 kopií, čo bolo super. Takže... No, to bola veľká náhoda. A potom to šlo ale trošku dole vodou. Potom sme urobili nejaké hry, ktoré z môjho pohľadu sú relatívne dobré, ale komerčný úspech nebol žiaden, takže to bolo ako dosť ťažké obdobie. Robili sme nejaké zákazky, iOS a tak. A potom prišiel Chameleon Run, ktorý to zase ako zdvihol. Kde sa vzal nápad na Chameleon Runa? Jestli to dokážeš ešte takhle zvedne? Jo, toto si práve že pamätám veľmi dobre, pretože to je taká ako zaujímavá historka. Ja som išiel vonku s obcom na kolobežke a zlomil som si ruku. Aha. Takže som mal... Tak to začalo. Takže som mal ruku v sádre. A týždeň na to sa konal Game Jam Ludum Dare, to možno poznáte, za 48 hodín sa tam má vyrobiť kompletná hra, ale ja som mal len jednu ruku a som si hovoril, musím robiť niečo strašne jednoduché, aby som to vôbec stihol. Našťastie téma toho Game Jamu bola minimalizmus, takže sa to tak trošku hodilo, tak ma napadlo, OK, urobím strašne jednoduchú platformovku, ale musím tam niečo pridať, aby to nebolo, tak tam pridáme zmenu farie. A teda jednou rukou som to naprogramoval,
za těch 48 hodin. Fantastický tohle. No. A bylo to. A bylo to. No, to byl ten prototyp. To základ, potom se to 2 roky normálně jako programovalo. To chápu. Společně s touhle hrou, možná i určitý zlom pro vás, pak bylo to ocenění od Apple za ten design té hry. Jak tohle jako vůbec proběhlo? Protože já jsem samozřejmě četl v nějakým tvým rozhovoru dřívějším, kde si uvedl, že opravdu ti jako zavolali lidi, chtěli po tvoji fotku z Apple, ty jsi jako netušil, co se to vlastně jako děje. Fakt to bylo až jako takhle úplně out of nowhere. No, v podstatě jedného dňa mi zavolal můj publisher, lebo my jsme to vydali cez publishera, že Apple si chce so mnou zavolat. A já vím, to je velmi zvláštne, vtedy hovorím manželke, že chce si so mnou dneska večer zavolať ako ľudia z Apple. Pan Apple. No a už sme mali nejaké skúsenosti, čo to znamená byť featurovaný a všetky tieto veci. A vrajím, Apple si nikdy s nikým nevolá, to je zvláštne, že to jedine, že by mi chceli dať tú cenu, som jej povedal. A samozrejme zavolali a vravia, že som nominovaný na tú cenu teda, čo nevedel som, čo to znamená, pretože nič také ako nominácia na tú cenu neexistuje ako verejne, oni to nepovedia. A povedali, že chcú nejaké fotky, tak nikto nebol doma, tak som si nastavil foťák, začal som sa tam fotiť. som im to poslal a povedali, že teda mám prísť do San Francisca na ten ceremoniál. To že sa predáva na VVDC. Áno, presne na VVDC konferencii. Že tam mám teda prísť, že možno mi tú cenu teda dajú. Možno, že som ako nominovaný. Tak. Bolo to celé ako také zvláštne, pretože som tam teda prišiel. Stále som ju tak ako nejak veľmi zvláštne komunikovali, tak vlastne, no tak jasne príď, niekedy 10 minút predtým sa stretneme. Dobre, ale nemalo by som ako niekde sedieť. Prišiel som do tej sály, tam ako milión ľudí, hej, obrovské auditorium. A povedali mi len, že by som nemal ísť niekde ďaleko, že keby náhodou ma zavolali, aby som ako nešiel cez celú tú halu. Dobre, tak si vrajím, to je určite pase, že nič mi nedajú, keď takto ako určite tí ľudia, ktorí vyhrávajú sedia niekde, vyhrajú sedia niekde vpredu. No ale nakoniec sa ukázalo, že všetci, ktorých tam zavolali, vyhrali teda nejakým spôsobom. Hej, že. Aj keď poznám jedného človeka, ktorého tam zavolali a nič mu nedali. Teda, to není úplne dobrý. To není úplne dobrý, pretože to si musí človek všetko zaplatiť samozrejme sám. A to no to mne to pozvali. Zajímalo práve takže, taky. Takže oni nepozvali, to proste. Ne, oni povedali, mali by ste prísť. Hele, a co by dělali, kdyby si teda nepřijel, by si řekl, já třeba nemám peníze. Jako tak by mi to asi nedali. Jo, tak by ti to nedali, no to je hezky. Okay. Já nevím, jak by to vyřešili. No to jsem si právě říkal, v nepřítomnosti se taková cena docela blbě předává. To asi, nedávají. No. Tak to je docela zajímavá úvaha, ještě jsi zletěl. Já se teda přiznám, já jsem toto nesledoval v té době, takže opravdu se přiznám, že jako pro mě to byla věc, kterou jsem se dozvěděl až zpětně samozřejmě. Jak probíhalo pak to předání? Jako šel jsem normálně na pódium, máš tam něco říkal, takový ty klasický ceremonie kolem toho. To oni moc neriskují, aby ty lidé něco rozprávali. asi chcou mít nějaký ten. Jasně. Neviem čo. Takže oni, áno, zavolajú človeka na pódium, príde tam ten jednotlivec alebo celý tím, dajme tomu, a je tam jeden človek z Apple. Je to nejaký vysoko postavený človek, ktorý akože býva na keynote-ách a niečo hovorí, tak a niečo povie k tej hre, k tomu vývojárovi nejaké veci dopredu, ktoré sú dohodnuté. A je to. Dostane človek tú kostku, ktorá svieti asi 2 dní, potom sa vybije. To jsou za mít zákulisní informace, tady spadne. Ale baterky se dají vyměnit. No to Apple, že jo, má to promarkaný. Mimochodem, tato akce obecně to VVDC je prostě strašně zajímavá záležitost, protože ono se to kreje s E3, pokud se nepletu. Častokrát se to kreje, alebo nějak aspoň často. A já mám vždycky takový problém, jakože nevím, co z toho sledovat. A jestli náhodou jako VVDC nesledujete, protože třeba ne každý z našich diváků musí být i jako fanoušek Apple nebo uživatel této platformy, tak já musím říct, že ty o tom mluvíš, takže to jako chvíli má trošku zlehčuješ, já vím, jako z legrace, ale opravdu to ocení je extrémně prestižní. A dostávají ho ty nejlepší tituly a nejlepší aplikace, které se na iOS na této platformě vyskytují. A já si jako ani vlastně nedokážu představit, čeho jde dosáhnout na tom jako mobilním biznise nebo na tom mobilním poli víc, protože i to, že to je nazvaný tou designovou cenou, tak prostě to je přesně to, že Apple tam oceňuje aplikace, které z nějakého důvodu vypadají už na pohled krásně fungují, takže to musím říct, že byla jako nesmírná podsta určitě. No byla, já jsem v té chvíli vrál, že tak už teraz nic víc v životě nemůžem dosáhnout. A ono jo. A on přišel Beat Saber. Já jsem se to ptal už v souvislosti s tím Beat Saberem, to jestli se vám otevíraly dveře pro Beat Saber díky úspěchu Chameleona a tak dále. Jak to bylo potom, co si dostal tuhle cenu? Přišla tam taky nějaká takováhle vlna, kdy se najednou ozývali lidi a chtěli s tebou minimálně mluvit nebo se na něčem dohodnout? Tak jako nějaké interview boli a takéto věci, ale jako biznisové věci příliš ne, proto
protože to je hra a... Tam se něco jako, že zavolal třeba Disney a řekl, přebrendujte nám to na myšáka nebo něco takového. To se občas stává, ale tato hra je tak velmi specifická, že tam to jednoducho nešlo, takže nic také to zásadně se nestalo. Ale teďka se dostáváme do toho období, kdy se to od Chamelona teda posouvalo k Beat Saberu. Ty sám máš chuť vrátit se do toho biznesu mobilní her nebo... Pohráváš si s nějakýma nápadama, protože logicky by po tom úspěchu každej asi z hráčů Chameleon Runa očekával, že vaším dalším titulem bude něco nového na mobily, povzbuzený právě tím úspěchem a tím ocením. No, jako hovorím, my jsme v tomto strašně chaotický, že my nerobíme, alebo zatiaľ jsme nerobili ty hry kvůli tomu, aby jsme, dajme tomu, budovali nějakou velkou firmu, aby jsme robili nějaký úspěch a tyto věci. My jednoducho robíme věci, které nás baví a vidíme v nich nějaký potenciál jako zajímavosti. Čiže keď najmä tomu teraz vyjde nejaký šialený nový device a mňa napadne niečo, že toto je super, tak to urobíme pre ňo. Ale samozrejme, možno sa vrátime k mobilom, možno ostaneme pri VR-ku. Konkrétne momentálne mňa to VR-ko až tak osobne nebaví, musím povedať, pretože ešte tam vidím kopec problémov. A radšej by som robil pre mobily, pretože je to oveľa pohodlnejšie. Ale neviem, vôbec to nedokážem odhadnúť. Ako po Chameleon Run som chcel robiť ďalšiu hru na mobily, alebo na PCčko, ako som hral, mal som prototyp nejakého first person puzzle hry, ale dopadlo to VR-kom, tak kto vie, čo to bude o ďalšie 3 roky. Ja. Jaký hry ťa baví teda hrát, co ty sám si zahraješ, když máš čas, nebo máš vôbec chuť hrát po celodenní šichte v programování? Tak chuť mám, ale času je menej. Ale tak snažím sa hrať nejaké veci, ako čo ma veľmi, veľmi lákajú. V poslednej dobe prešiel som napríklad Zeldu na Nintendo Switch. To je super, že ten device si človek môže zobrať do ruky a hrať kdekoľvek. Mm. Takže to mi trošku uľahčilo toto. Takže som prešiel Zeldu, Mario a Mario and Rabbids, či jak sa to volalo? Jo, versus... taková tá XCOM. Ej, presne. Takže tieto tri hry som prešiel a... Ale obecne mám strašne rád first person puzzle hry, preto som aj na jednej pracoval. Konkrétne napríklad Witness od Jonathana Blowa. Tak to je jedna z mojich ako najobľúbenejších hier vôbec. Jsi ochotnej, nebo spíš možná schopnej konkrétne třeba poodhalit nějaký jako bližší plány, teda na čem třeba pracuje, nebo momentálně tvoje hlava přemýšlí? No nebo je to úplně super tajná věc? Ne, teraz fakt přemýšlám len nad Beat Saberom, vůbec ničím jiným se jako nezaujím. Mám pár jako hotových prototypů právě z těch game jamů, z toho Ludumdare, já se snažím robiť každý jeden. Aha. Takže je tam možná asi 10 hier vo fáze, kde se dají hrať a teoreticky by šli dokončit. A jedna z nich sa mi páči tak, že by som sa ich chcel fakt venovať. Ale je tam ešte pár problémov, takže sa uvidí. Když byla řeč o těch prototypech, máš to ty sám tak, že radši se pustíš do projektu, na který je dobrý ohlas ze strany hráčů, anebo dáváš jako na vlastní pocity? Víš, zajímá mě to i s ohledem na ten Chameleon Run, jestli prostě ten prototyp třeba jako sklidil dobrý ohlas a proto si řekl, rozvedu to. A nebo třeba nemusí být ten ohlas nijak valný a ty dáš na svůj instinkt a řekneš si, já si myslím, že když to dotáhnu, tak to bude lepší. Najprv verím jako instinktu, protože v určitej fázi toho projektu sa ešte nedá ohodnotiť. Akože ľudia nedokážu povedať, že či je dobrý kvôli, dajme tomu, technickému stavu alebo kvôli grafike a kvôli takýmto veciam. Ale keď som ja už s ním spokojný, že to začnem ukazovať ľuďom a viem, že to je to, čo chcem im ukázať a vtedy povedia, že to nie je dobre, tak viem, že to je ako fakt zle. Že vtedy by sa to ako preklopí na to, že verím tým ľuďom, čo hovoria. Ono to je relatívne ľahké povedať, že či tá hra je dobrá alebo zlá. Stačí to ukázať tým ľuďom a keď sa chcú vrátiť alebo si ju zahrať aspoň dvakrát, tak je to ako dobré. Keď povedia, že jo, je to dobrý, tak je to špatný. Začali sme Beat Saberem, ja bych možná i ukončil, možná, nebo končil ten rozvor zpátky touhle hrou. Je to veľký fenomén, instantní hit de facto. Nicméně ne všichni doma mají zařízení na to, aby si to mohli vyzkoušet, takže je třeba v Praze možnost někde, nebo nejenom v Praze, ale třeba v Bratislavě, to je jedno, ale v našich nějakým tady lokalitě jít do nějaký herny, vyzkoušet tady přímo, nebo vy někde to showcaseujete? Konkrétně, to teraz, teda, keďže tento záznam bude až v pondělok, tak to už bude pasé, ale zajtra beží Czech VR Fest. Kde sa to bude dať vyskúšať, ale obecne sú v Prahe nejaké herny, je ich viacero, dá sa vyhľadať na internete, kde by to teoreticky malo byť k dispozícii. Neviem, či momentálne, pretože my riešime licencie pre herne,
pretože samozrejme herňa nemôže si stiahnuť len obyčajnú verziu zo Steamu, alebo by nemala, pretože to je verzia určená koncovému zákazníkovi. No jasne, a oni by vydelávali na tom, že z jednej kopie majú ďalší. No ale Steam podporuje to, aby sme predávali aj komerčné licencie, kde sa pomplatí ako mesačné poplatky, alebo uzatvárame s rôznymi herňami priamo nejaké zmluvy. Takže teoreticky ja dúfam, že do roka to bude v tisícach herniach po svete. Dobrá, tak jo. Tak já myslím, že bychom mohli ukončit. To byl Jan Ilavský ze studia, které se přejmenuje na Beat Games. Ani nebudu Hyperbolic Magnetism, ano, je to celkem složitý. Každopádně moc díky, že jsi přišel. Určitě za nás obrovská gratulace k tomu, co se vám povedlo. Držíme palce, ať to pořád letí nahoru. A super úspěch. Já jsem vždycky hrozně rád, když se něco takového podaří doma v kotlině takhle zvládnout. Takže gratulace velká. Díky a díky moc, že jsi přišel. Díky moc. Rozhovor s vynikajícím a moc zajímavým hostem máme za sebou a shodli jsme se s klukama, že to byl skutečně náročný týden a proto nebudeme sice úplně spěchat k závěru, ale řekli jsme si, že ho pojmeme dneska skutečně neformálně. Čau. Star. A odlehčeně, protože si sami potřebujeme u tohoto povídání trošičku odpočinout a vlastně už se nám v tom závěrečném bloku nechce řešit jako nic vážného a na nic se moc soustředit, ale neberte to tak, jako že bychom na něj kašlali, spíš my sami jako si vlastně ten závěrečný blok chceme užít a shodli jsme se na tom, že máme různé zajímavostky, drobnůstky, ale ne takový, který by se dali probírat s vážnou tváří nebo si zasloužili samostatný téma oddělení takovým tím jinglem, co používáme. Hele, já myslím, že to, jak jsi to jako řekl, že se to s vážnou tváří nemusí řešit. Já myslím, že nejméně vážnou tvář má Petr. Já? Takže můžeš klidně začít. Jakože mám nejméně vážnou tvář? No samozřejmě. Tak já jsem takový jako polozmuchlaný a polertandovaný. Ne, to ne. Já akorát jsem chtěl prostě využít toho, že teďka mluvil Jirka, předtím jo, jsme se bavili se to vyváží, hodně. Takže jsem chtěl, jako, abys malinko převzal po svůj prostor. Po nás, přesně tak, že máš svůj taneční prostor, do kterého ti nebudeme. Tak já se teda začnu slíkat rovnou. Ne. Já jsem teďka teda zjistil, že jsem fakt hustý, ale jakože to jsem byl předtím, ale teďka jsem si všiml, že fakt jako je takový. No, to je první novinka. A ta druhá novinka je, my jsme ještě při natáčení se bavili, že bychom do těch novinek zařadili právě i zmínku o tom, kdy se teoreticky může odhalit Battlefield 5, což proběhlo vlastně skrz takový zajímavý easter egg, protože my víme, že DICE do svých jakoby multiplayerových her dost často implementuje podobné věci. A tady to je spojený právě s tím hraním, který je typnutý na 23. května. To je datum, který by teoreticky mohlo víc k tomu, že se dočkáme vlastně oficiálního oznámení Battlefield 5 plus nějaký detaily, plus to vlastně, co by to reálně mohlo znamenat. Vtipný je, že vlastně takhle před E3 se samozřejmě, jak už víme, potvrdilo, bude představovat i Call of Duty nový. Jasně, takže je to takový zase souboj dvou kohoutů. To odhalení, ono to vlastně to typnutí proběhlo skrz easter egg, který je schovaný v jedný z těch map, který byly vlastně teďka nabízeny zdarma. Z toho prvního DLCčka, který byl teďka možná ještě k dispozici je všem, možná v době, kdy už koukáte na to nedíl, tak už to tak není. Ale po určitou dobu si mohli lidi na PC a na konzolích stáhnout první DLC, Days Shall Not Pass, zdarma. A právě tam. Hele, to je nejlepší DLCčko z těch 4 určitě, aspoň teda za mě. A právě tam je nějaká nová tajná místnost, kam se mohli hráči dostat a kde prostě kapala nějaká voda. A samozřejmě, když to začali lidi klíčovat, protože už vědějí trošku, co čekat, tak kapání ty vody vlastně byla jakoby určitě morzovka, která obsahovala odkaz na stránky, které už jsou dedikovaný právě pro Battlefield 5. Takže 23. května. Super způsob, jako k tomuhle mám respekt, ale i dává smysl, že si to posichrovali tím, že to pustili mezi všechny ty lidi, že by ty znuděný lidi, co už to měli koupený, by to třeba nechtěli ani hrát. Je to docela zajímavý způsob, to je pravda. Nicméně asi je to oficiální, protože ty stránky jsou patří EA, je to v podstatě hotový. Hele, je to určitě oficiální i vzhledem k tomu, že ten přepis toho financial callu mezi jakoby vedením EA a investorama, tak tam je normálně v té tabulce uvedený. Je to prostě jako Q3, to znamená fiskální Q3, to znamená jakoby konec našeho roku kalendářního je Battlefield 5, takže Battlefield V. Já furt nevím, jestli to jako 5 nebo V. To se ukáže, no, otázka vám to, co to vlastně znamená reálně. A já si dokonce možná si i myslím, i když si nejsem teď úplně 100% jistý, protože se mi to trochu jakoby slejvá dohromady, ale myslím si, že v té tabulce tam sám Battlefield 5. Že tam je jako napsáno arabsky 5. Já jsem i zvědavý, jako co to nakonec bude tematicky, protože se spekulovalo o tom, že by to mohlo být Bad Company Vietnam zase, nebo Vietnam nějaký, a to pak by nějak prostě vyvrát, super, pak zase více ne, pak vyvrátil, se začalo mluvit o té druhé světové, což by taky dávalo smysl, protože byla první, teď druhá, že jo, navíc vyzvat na souboj Call of Duty, jako odvěkého souputníka, to se taky nabízí. Jako
musím říct, že je to zase před tou E3 taky napínavý, a když už je tady řeč o těch oficiálních představeních her, které se dějou ještě před E3, tak jako jestliže by měl letos před Vánoci vyjít nový Assassin's Creed, což bych vůbec nevylučoval, že se Ubisoft bude chtít vrátit v periodicitě. Tak jednak je mi nápadný, že to propálil až Karel z Walmartu a ne Kotaku, který má neuvěřitelně dlouhou tradici vykecávání. Hlavně Assassin's Creed, to je prostě hlavně ten Assassin's Creed, ale byly tam i ty Watch Dogs, Division, Wildlands, prostě všechny tyhle ty věci tam jako vždycky ujeli, což mě úplně bavilo, že jo. Prostě já si pamatuju, že jsme to fakt sledovali. No u toho Assassina to bylo opakovaně, Unity, že jo, Unity, tak Rogue, Syndicate. Věci, tak kde jsou letos Kotaku? A další věc je, že v druhém plánu oni vždycky mívali před E3 taky vlastní jako event na tohleto. Ono vlastně tady to navazuje na určitou další tradici toho, že oni si zvou na ty svoje ještě uzavřené eventy různý youtubery a takový ty, oni to říkají community ambassador, že lidi, kteří prostě nějakým způsobem ovlivňují tu komunitu. Ty vole, pěkně jsem to řekl, už jsem tomu propadl. Ale zase kompletně. Influencer by se jako do češtiny jako fakt přiložil jako ovlivňovač? Což je hrozný, je to hrozný. Ovlivňovač, ale to by zní jako nějaký vole prášek na nádobí, vole. Vlivník. Nasypte vlivník. Přesně, vlivníček. A vlastně ty to vědějí už asi další dobu, tam jsou samozřejmě po nějakým jako dost velkým mendáčkem a už asi tak nějak tušej. A trošku ty věci pomalu slepiče jako i bokem, ale pořád to není oficiální. Hele, mně se, ale jako když se zase vrátím ke Karlovi, tak mně se líbilo a vlastně mě tak jako trošku jako nakoplo, že tam je ten Assassin's Creed napsaný, ale jako Assassin's Creed. Zatímco Forza je tam teda haluzácky 5, nebo Forza Horizon 5, ale je tam Gears of War 4, že jo, nebo teda 5, pardon, já jsem byl Gears of War 5, jo, je tam prostě uvedeno, že jo, prostě specifický čísla tam jsou. A u toho Assassina to není. A pro mě často je třeba pracovní podtitul, ani ten Ubisoft nějakou dobu nechce říct. Přesně, ale jako bylo by vlastně super zajímavý, kdyby to překvapení v tom oznámení Assassin's Creed, který jako tak nějak všichni očekáváme, jako bylo v tom, že oni by se sami jako zrestartovali. A prostě, že by to bylo jako reboot a prostě jmenovali se to Assassin's Creed a měl se najednou. Buď to bude remake, anebo to prostě bude ne, jako nějaký jako novej Altérův prostě jako příběh. Prosím, ne. A dostanou se na začátek. A to bylo tak jako. Takže vlastně znovu vyjdou všechny ty hry, které teďka vyšly. Ano, samozřejmě, akorát prostě v novém engineu. Yes. Ano. Podívej, vždycky říká Zdeněk stejně, jako nedělejme si iluze, ta generace už odrostla těch hráčů, takže ty lidi už mají děti, ale jako reálně už můžou jít, ne? Tak to vyšlo v kolik? 2000? Já jsem tohle špatný. 2007 bych řekl. 2007, no tak to už je prostě krásných nějakých 11 let. Vlastně, to je to, co říkáš těm, co bylo 10 a hráli, tak těm už je 20 a teoreticky. Tak těm už je 10 a můžou. Přesně, konečně můžou. Takže nový zákazníci. Ano, takže jako Ubisoft může. Jo, ještě dejme tomu dva díly, jeden dva díly, pak už to můžou točit celý od začátku. To máš jako D1, že jo, prostě opravíš a začneš zase a můžeš furt dokola. No, tak opravíš. Tak tam a zpátky, tam a zpátky. No, takže to je zajímavý. A co ty? Hele, co já prosím tě jako taky. Plná řada drobečků, která se tak jako vyskládala a utvořila celý týden. A je toho fakt hodně. Já jsem dneska dělal video, dneska ve čtvrtek, jsem dělal video právě vztahující se k EA, další takový nějaký posun v té kauze mikrotransakcí a jestli jsou lootboxy gambling nebo hazard, jestli nejsou a tak dál. A vlastně takový jako postoj EA, teď už všichni říkají, že Andrew Wilson je novej a lepší Bobby Kotick, protože prostě Andrew Wilson za EA řekl, hele jako to není gamble a my to chceme a tlačíme to dál a chceme to. Mě to hrozně baví tady to. Jo, přesně. Mě to strašně baví tady to. Takže jako vlastně ano, dal všem na odiv, že prostě z toho chtějí ty peníze, potvrdil to de facto, že opravdu ty firmy potom pasou a nejenom EA, já nechci, aby prostě EA stála jako samotná v tomhle jako špatným světle, pokud to chcem takhle jako brát a nahlížet na to, ale jako prostě z toho těží každý. I vy z toho určitě těžíte peníze. My zrovna moc ne, ale jiný firmy. No ale minimálně se snažíte z toho těžit. My bychom chtěli, ale neumíme to. Takže ještě pořád jste hodný, protože jako chcete, nejde to. Neumíte to, že jste hodný. Ale zatímco prostě EA, Ubisoft, ty to umějí, Valve, potažmo, že jo, a tak dále. Ti to umějí, takže jsou zlí a tím pádem mají spoustu peněz a chtějí to dál. Takže vlastně to bylo jako velkých hrách to ještě není úplně prozkoumaný, to ještě není ani zdaleka vytěžený tak, jak by mohlo být, tak je to třeba na telefonech a podobně. Jo. A mně se úplně líbí, prostě, když oni musí tady zprávu vydat a řeknou si, tak co, štěuchneme do toho hnízda, víš, jak úplně čekají, co se stane. Hele, těžko ale vlastně říct, jakoby, oni, reálně ale tam je problém toho setupu nějakého balancu, jako reálně ten systém není špatný kolem a kolem. Hele, jako, není. A je nutný, já promiň, že to skáču, pak tě nechám mluvit, ale je nutný jako ty světy rozdělovat. Ono jako má tu tendenci, nebo i já mám tendenci to spojovat, protože oni to spojují taky a mluví o tom jakoby souhrně. Já mluvím právě o jako lootboxech, věcech, které si za reální peníze kupuješ, ale ten výsledek, který z toho je nejistý a má to charakteristiku hazardu, já s tím souhlasím, pro mě to prostě hazard je.
ale na druhé straně stojí ty mikrotransakce, ale to je jejich jako platební nebo obchodní model, to je jejich jako naprosto svobodný rozhodnutí. A pokud to do té hry nevstupuje tím způsobem jako skrz ty lootboxy, nebo to do toho nevstupuje tak, že jako opravdu ovlivňuješ tu hru ve svůj prospěch, což třeba speciálně v té FIFA nebo vůbec Ultimate Team jakoby dělá, tak jsem úplně jako v pohodě s tím, jo, jako k tomu mě nemusí nutit, jo. Dobře, je to součást, můžeme brblat, že je to součást i her, který stojí $60, jo, nebo prostě plnou cenu, ale to je jejich svobodný rozhodnutí a na to bych jim prostě nešahal, to je jejich svatý rozhodnutí, svatý právo to tam mít, ale prostě to, že opravdu ty lootboxy všema charakteristikama ten gamble připomínají, i skrz to, že pak můžeš nakládat a prodávat ty předměty, získávat za ně nějaký jako reálný peníze, no to už vůbec, to je prostě fakt věc, která mě štvala od začátku na CSku, když jsem tak nějak jako vstoupil do nějakého toho jako CS, e-sport, jo, wannabe svět, tak prostě jsem to viděl hned a vlastně mi to strašně štvalo a vlastně mě hrozně štvou všichni streameři a youtubeři a prostě influenceri, kteří jako natáčejí ty videa z těchto jako CSGO rulety a prostě nějaký teďka, že jo, PUBG prostě a tak dál. A jako hrozně to vadí. Jo, úplně stejně jako mi vadí prostě šedej trh s hrama, tak tohle je ještě horší, protože to ovlivňuje prostě nezletilý malý děti, který jako absolutně nemají žádný jako psychický bariéry, takže do toho prostě sklouznou, stanou se z nich skutečně závisláci, jo, na tomhle tom sázení a pak se prostě nedivím storkám, že malý dítě, jakoby nevědomky, ale 10-12 letý dítě si myslím už jako plně uvědomuje v tomhle světě, co to je, že si kupuje klíček jako ke krabicím, jo, tak prohazují 100 dolarovky prostě oknem svých rodičů a věřím tomu, že i dospělí lidi, kteří opravdu to semele, tak 10 tisíc, 15 tisíc dolarů jen to jako hvízdne a ničí to životy. Jo, a to je prostě to, proč jako jsou ty sázkové kanceláře regulovaný tím, že ti musí být 21, abys, nebo 18, v Americe 21, abys jako, i když v Americe je to vůbec ještě hůř, tak abys jako byl chráněný sám před sebou a když už teda do toho spadneš, abys jako tu odpovědnost opravdu nesty. Jo. Já ti řeknu, no, je to právě na těch firmách, no, jako je, jak hamižný ale budou v tom smyslu, že samozřejmě hrozně dlouho tady ta regulace nebyla a ještě dlouho nebude nějak jako globálně nebo všude. Možná nikdy. A bude možná nikdy, ale myslím si, že se stane něco jiného spíš. Buď ty firmy sami sebe budou řídit, ať už jednotlivě, že tam bude prostě nějaká sebekontrola, autocenzura, nebo v rámci nějaký asociace, kterou si sami založí a nastaví si pravidla, které budou mravný. Tak ona stačí ESA v Americe, jako která to nějak jako odreguluje sama, že jo? Uvidíme, ale to je samozřejmě věc budoucnosti. No. A nebo budou dál prostě zkoušet posouvat ty hranice, až právě ten pohár trpělivosti přeteče a sáhne do toho nějaká legislativa a nakonec na tom ty firmy jako spláčou nad vejdělkem, protože ve výsledku vždycky, když to začne někdo regulovat z vrchu, ale já nevím, Evropská unie, ale já nechci tady jako najet nějaký hejt na Evropskou unii, tak to vždycky je přísnější, než by bylo potřeba, ano, nebo jako dožene se to do určitého extrému. A vlastně ani neříkám, že se to tak stát nemá. Ať se to organicky takhle ta situace vytříbí, za mě pohoda. Buď se ty firmy dají dokupy a budou to dělat pořádně, já nebudu na nikoho ukazovat prstem, prostě to každá ta firma, nejen ty výváře, ale každý ten vydavatel si musí říct, co považuje, jestli by byl s tím v pohodě, že by to jeho dítě hrálo, nebo jeho dítě dalo, prostě převíct si to nějaký vlastní příklady a co by na to řekl, kdyby jeho matka prostě utratila za balíčky prostě v Bingeville nebo whatever, nějaký strašnou raketu. A když to neudělají, tak jako nebudu mluvit o nějakém osudu, bohu a prostě takovýhle věc. Tak si myslím, že prostě tak jako v opakovaně v minulosti se prostě ukáže, že někomu prostě rupne v kouli, stane se něco prostě ještě výrazně jako křiklavějšího, než byl problém a la Battlefront, nebo než je právě třeba tebou zmiňovaný Counter-Strike, prostě někdo úplně jako ztratí rozum a ztratí představu o realitě. A buď to ty státy budou dělat jednotlivě, nebo třeba v rámci Unie, a pak jako ty firmy nebudou mít z toho vůbec nic, protože prostě ten volný, relativně volný trh, kde se nemuseli ničemu přizpůsobovat, ničím regulovat, najednou někdo sváže pravidlama, kterým budou ty spotřebitele chránit, možná je budou i štvát, tak jak to bývá vyzkouření a já nevím, zakázaný potraviny nebo zakázaný látky v potravinách, ale ty firmy, které prostě byly třeba hamižný,
tak nakonec prostě budou mít z toho houbelec. Tam je problém ten, že v momentě, kdyby do toho zasáhl někdo takhle jako z té strany. Tak to poznamená i firmy, jako je to vaše. Tak to poznamená hlavně tady ty firmy, protože ta velká firma má vždycky tu sílu a prachy na to se rychle přizpůsobit. Mají prostě lidi na to, aby rychle dokázali překopat klidně půlku. Tak ten pošář je obrovský, že jo? Když... Právě. A tady to může pohřbít prostě řadu malých firm, které samozřejmě se na ty vlně chtějí svít, což samozřejmě... je zase jejich problém. Ne, určitý, ne, ne, ale to samozřejmě to neberu na lehkou váhu. To samozřejmě takový side effect, že to nemusí zahubit ty velký, který by potřeboval. To se stát může do určitý míry, jo. Jako mě, na těch zákonech mi vadí nejvíc to, že prostě do určitý míry suplou zodpovědnost lidí. A jakoby zodpovědnost lidí házejí na záda vývojářům, vydavatelům a mají tomu všech platform. Máš pravdu, míry, ale jo. Vždycky v té společnosti, což si myslím platí nejen pro jako hazard a jeho regulaci a i kouření, alkohol, ale já nevím, i sociální systém a tak dál, existuje skupina nezanedbatelný procento lidí, který nejsou jako... A to řeknu, bude otevřekný, nejsou jako duševně zaostalí, ale jsou prostě nepřipravený na všechny pasti života. A stát je tady v mým pojetí jako i od toho, aby i takovýhle lidi částečně prostě chránil. Asi jo, a když prostě je ten svět, ve kterém žijeme, jakoby o tolik složitější a těch pastí přibývá a padají telefony ze sedaček, jako třeba teďka mě, nebo ti nabízí hrnce tvým babičkám a prostě snaží se je oblafnout a prostě tlačí tam na ně, ať to podepíše, jestli není blbá a tak. To jsou přesně ty věci, kdy ty si říkáš jako, hele, ať si každý prodává, co chce. A z druhé strany pak se zamyslíš nad tím, že prostě tvý bábrdli někdo prostě donutí, aby si koupila 500 dek. Nebo prostě nějakou podobnou hovadinu, prostě, nebo prostě super vysavač za 20 tisíc. A najednou se ti jako to, že by to měl někdo ze zhora regulovat, nezdá jako až tak blbý. Jo? Jako vím, že prostě ta regulace vždycky je to začátek nějaký, jako, nějaký nesvobody, ale prostě je potřeba jakoby, ty spotřebitele chránit, protože ten svět na něj podle mě číhá v tom světě čím dál víc těch pastí. Protože ty firmy jsou nejen v tomhle tom, nevím, hazardu nebo lootboxech ve hrách, ale ve všem. Prostě čím dál prostě vyčuranější a čím dál jako víc na tebe ze všech stran něco útočí, co se tě snaží natáhnout. A ty jsi prostě mladý a v produktivním věku, znáš to, sleduješ to a vysmíješ se tomu, ale já se prostě jakoby, i děsím toho prostě, jestli mý rodiče, prostě, kterým je třeba 60, nekliknou na nějakou volovinu na internetu a nenechají si vyluxovat peněženku, jo, prostě. A to jsou jako vysokoškolsky vzdělaný lidi, ale protože prostě... To není proto, že jsi hloupej, určitě stárneš a zapomeneš to, nebo jako si to neuvědomuješ, ale prostě v objevu se nový lidi a v určitém věku podle mě už nestíháš tyhle ty věci a nejsi připravený na tolik věcí. Jako, já bych třeba ještě mluvil jako o prostě Two Point Hospital, že jsou nějaký hands-onky někde a že je možnost si to zahrát. Mluvil bych, já nevím, o dalších screenshotech z Red Dead Redemption 2, které jsou fakt krásný, opravdu, ještě tam ukazujou. Na jednom z nich je Marston vidět víceméně ve stejných hadrech, ve kterých je v jedničce, v té jako předchozí hře. Prase se nemilo. A vypadá úplně stejně, fakt jako takřka stejně, takže jo, stroj času. Jako, fakt je to on, je to prostě úplně... Přesně ta tvář a ty rysy, tak jak to moc nevypadalo, když byl oholený a když měl ty čerstvý stehy, tak tam už opravdu je to přesně Marston, že tohle se dělo. Spousta věcí, které se dějou, tak to klidně ještě nějak zkonkretizuj, protože věřím, že... Hele, já tam na závěr spíš asi historku, protože... Tak klidně, takhle bodově jako já ti to dovolím a takhle můžeš. Ne, no hele, prostě, řekni ne, to, hele, zase jinak. Ne. Jako prostě určitě se sluší zmínit, že jsme tady ještě připravili nějaký velký test laba, který ale možná v době, kdy už tohle sledujete, je venku, doufejme, uvidíme. Taky jsem původně tady chtěl lobovat za to, že se nám neozval jeden z výherců toho mini automatu, ale to se naštěstí přesně dneska ráno vyřešil, že jsem ho znova tak jako popíchnu přes to YouTubeový. A byl hrozně rád a my ho ještě jednou zdravíme. Tak a samozřejmě oběma gratulujeme, takže výhry budou putovat. No a já jsem měl dvě takové historky připravené ze života. Jedna o tom, jak probíhá takový sociální život mladých rodičů na dětských hřištích, ale tu si nechám na jindy. A pak třeba o tom, jak to funguje tady ve studiu, kam častěji teďka nějak poslední dobou docházíme, kdy tady prostě se děti dobývají na Jirku Krále, v jehož prostoru, který nám tak velkory se poskytuje, natáčíme a jak to často přivádí různý úsměvné situace, kdy tady prostě buší na dveře nebo se smějou různě, ale oni ve skutečnosti nechtějí vstoupit, je to takový to, jako když se pereš před zborovnou, kdo zaklepe na paní učitelku, já tam slyším prostě přes sluchátka, tak dělej, tak tam zaklepej, že někdo někoho hodí na dveře, ty vole, ty si blbej, jo, tak tam vlez, dělej vlez tam. Jo, když tam vlezeš, tak budeš normálně ve vysílání Jirky Krále. Ne, on tě stejně vystřine, prostě takovýhle bizáry. Ale řeknu něco jiného. Určitě si vzpomenete na to, jak jsem vám vyprávěl o svý technický no, jasně. S autem. Jak si pán říkal o úplatek. A já vám jako chci říct, že mně se prostě
tyhle ty věci dějou pořád. Ne teda to, že prostě... Ty to přitahuješ, Jirko. Já to přitahuju. No, jako, já to říkám všem a nikdo mi nevěří, dokud se není se mnou déle v kontaktu a není toho svědkem, ale prostě mě se neustále dějou takové ty věci, že mám podezření, že se něco podělá v té věci a samozřejmě se to stane. Jo? Jenom jako pro příklad uvedu, jako, ale to jenom jakoby bodově, historky třeba ze školy, že třeba, já nevím, byl jsem na Gimplu a najednou, nebo prostě, jsi, úplně, já to řeknu. To je drama. Jeden rok si mě učitel, který mě učil už asi druhým rokem, plet celý rok s mým spolužákem a psal mi jeho známky. A zjistil lepší, jsem to horší? Až jako díky těsně před vysvědčením, když nám řekl, co nám nahlásí a já jsem měl mnohem horší. Toto. Nebo teda já jsem měl mít správně tu lepší, ale on mi řekl, že mám horší. A jako on to nebyl ten učitel ochotný uznat, my jsme mu to byli říct. A to jsem mohl jako děkovat Bohu, že ten spolužák jako byl normální. Byl jako slušný člověk, který mu říkal tam prostě, ale pane profesore, to je skutečně, ty špatné známky jsou moje prostě. A jako došlo to tak, že jako jsem stejně musel dělat nějaký jako komisionální test, abych to dokázal, že předtím ty známky byly moje. Úplný úlet, jo. Ale jako tam jsem se jako dobral. Byl první moment, jako že jindy se mi třeba stalo jiný rok, že jsem dostal prostě na vysvědčení trojec, zase na vysvědčení trojec z němčiny. Ten se tam měl i napsaný. A měl jsem jako mít jedničku, protože jsem si úplně jistý, co jsem řešil tak. A to jako v roce 2000 nebo 2001 rozhodně nebylo běžný, nevím jak teďka, že jsem někdy v pololetí, před toho pololetí vysvědčení, v takový ten den dva volna, schánil telefon domů na němčinářku, který jsem potřeboval nutně zavolat, jakože co to je, protože když jsem dostal to vysvědčení, moc, tak ta tam nebyla, protože to nebyla, no prostě, jo, nebo nastoupil jsem... A dostal jsi jedničku? Nedostal jsem tu svoji známku, naštěstí, vždycky to dobře dopadne, jo. Ale já nevím, práce, jo, dvě z pracovní. Když jsem nastoupil v roce 2006 do Mafry, tak prostě mi nešla první výplata strašně dlouho. A několikrát jsem to urgoval, jako, co je, jak to, že jsem ji nedostal, už byl ten další měsíc, ale to vám přijde, nebo travujte, nebo nemohla se někde stát, nestala se chyba, prostě máte ten účet, jo, máme ten účet. No prostě nakonec mi peníze přišly tátovi, jo. První tátovi, který tam prostě dřív dělal, ale před x lety, jo, prostě, a ještě mi pak vynadali, že jako to, jak to máme vědět, že jo, prostě, jako, jo, rozumíš. Teď jsem tam nastupoval, promiň, no jasně, aha, jo, před rokem a něco jsem tam nastupoval, že jo, znova. A zase mi přišly první výplaty špatně, i se to tam říkal, tak to mi zase nezapočítali jako slevu na dani, kterou samozřejmě automaticky uplatňuješ. A to je, a jako, to jste si asi nepodepsal, jak teď hledají v těch papírech, no máte to tady podepsané, no tak to nevíme, no. A teď jsem říkal, ale prostě a předtím jste mi před 11 lety to poslali peníze tátovi. Tak letos prostě jsi mě potrestal prostě nějaký bůh byrokracie, protože jsem... Odevzdal daně, sociální, tamhle, finančák, prostě pojišťovna zdravotní, jak to tak bývá. Ještě jsem si v tom libal, jsem říkal, to je rok od roku straší, na co si všichni stěžujou, když to jakoby není tak strašný, ty pokusky. Fakt jak mám úplně skvělou paní účetní na daně, která mi s tím pomáhá, rozstřídí mi to prostě všechno, jenom odnosím, pak pošlu peníze a je to, je to prostě vyřízený. Je to vyřízený. A jako za tohleto, za tohleto rouhání, že jsem tvrdil, jak je to easy, jsem byl samozřejmě potrestán, protože už jsem teďka očekával, že jsem jim měl vrátit nějaký peníze z finančáku, právě jakoby přeplatek na těch daní, protože jsem se uplatnil nějakou slevu na Magdalenu a tak a samozřejmě peníze nikde. No a teď v pondělí, tohle pondělí, který mi to úplně rozbilo, jako to jsem fakt myslel, že vyskočím z kůže, úplně jsem volal Zdeňkovi, že prostě zase něco prostě to a tamhle a nemůžu, co jsem mu slíbil, že udělám, protože prostě musím sedat do káry. Mě dopoledne nebo prostě v 9 ráno volá ženská, úplně honem, honem, že prostě jo, z finančáku, no a prostě vyplnil jste si špatný číslo účtu na tu žádost o ten přeplatek, takže se nám to vrátilo, takže si to koukejte podat znova, přijďte prostě na sklad. Ale říkám, počkejte, já jsem to určitě vyplnil správně. Ne, vyplnil jste to blbě, prostě přijďte si to. Já jsem říkal, ne, počkejte, já vám to, tak mi to řekněte, to číslo. Já nemám čas prostě a položila to. No, typický úplně pak čas. Jsem její 2 hodiny scháněl po telefonu, 2 hodiny jsem jí scháněl, přičemž mezi tím jsem zjistil, že jí kancelář, ve kterým má sedí, je vytopená, protože tam přes víkend něco prasklo, takže ona sedí jinde, přepojoval mě od čerta k ďáblu. Mluvil jsem úplně s každým na finančáku Prahy 11, kromě tý ženský. Kromě téhle paní jsem mluvil úplně se všema. Dost často to i končilo tak, že mě znova přepojili do té kanceláře, protože mě přepojili dřív, než jsem jim to stačil říct. A když jsem se dostal do toho, že jí vytopili kancelář a že tam není, přepojuju vás, jo, prostě on se okončil se v tom nekonečným vyzvání. Takže jsem prostě musel vzít auto a jet tam, jo. Samozřejmě jsem tam přijel akorát, když byla na obědě, jak jinak, protože už bylo 11, jak už to tak bývá. A úřadu, jasně, jo. No. Abych to neprotahoval. Číslo jsem měl samozřejmě napsané správně. Mm-hmm. Oni ho ty prachy poslali na špatný, popsali ho jakoby do... Ještě mi to jakoby ta paní chtěla ukázat, jak jsem jako blbej, že to tam mají prostě dobře napsaný, tak mi to čte.
samozřejmě by to přečetl i s tou chybou, říkám, no to právě není moje číslo, tady vidíte, že místo prostě 30-30 je 0-300, že jo, to je úplně jiný účet. Detail. Teď to prostě 20krát kontrolovala, prostě samozřejmě jako žádného pokání se stejně nedočkal, protože její peníze to nebyly, v podstatě vidí, že to nikoho nezajímá. Hmm. A víš, co mi řekla na konci tohohle toho? No tak si vyplňte tu žádost. Já jsem říkal, já si mám vyplnit tu žádost, když vy jste udělali chybu? No já to nemůžu tady znova posílat, jako to je špatně poslaný a špatný účet a já to mám posílat znova, to nejde, jak si to představujete. Představuji si to tak, že vy jste to poslali na jiný účet, než jsem vám dal. A proč já mám se znova vyplňovat celý to lejstro? Tak jsem pak si to vyplňoval jiný lejstro, aspoň teda jako kratší a jako aspoň se teda jako jich zželelo, že teda mi s tím jako pomohli s tím vyplněním, že tyhle věci teda nerad dělám, ale musím říct, že teďka jako s velkou nedůvěrou očekávám, jestli se teda jako na další pokus těch peněz dočkám a musím říct, že už docela jako začínám chápat stížnosti některých těch jako lidí, co právě takhle podnikají nebo bokem podnikají nebo při práci, že jako vlastně jsem se fakt cítil jako Kafka prostě v tom zámku, kdy se nikoho nedovoláš, nikoho, nikdo ti nic neřekne, nikdo ti neporadí, každý ti jako seřve, že on to nemá na starost a prostě, že on neví jako co s tím je, peníze nemáš, jsou to peníze jako, které ty ostatní lidi nezajímají, že to nejsou jejich peníze a úplně vidíš, jak jako, když ty lidi nejde o něco svýho, tak na tebe úplně kašlo, úplně, jakože já jsem říkal, klasik. Jak vám to může být takhle lhostejný, je to dost peněz, protože já jsem prvně uplatňoval slevu na Magdalenu, je to docela dost peněz, jako rozhodně to není jako nějaký, jo. Co kdybych ty peníze nutně potřeboval, co když jsem s nima počítal, kdybych já vám to neposlal, věcí, tak za každý den mám prostě pokutu, tak mě popotahujete, kdybych vám řekl takovouhle volovinu, jako že jsem vám to omylem poslal na špatný účet, tak to by prostě z toho byla prostě jako škandál, jaký jsem idiot, ale prostě vy mi doma řeknete jako, že tak si vyplňte znovu lejstro. Tak jako to no, tak jako asi to není nejhorší věc, co se může stát v životě, ale připravilo mě to o 4 hodiny toho dne a jako docela mě to dost komplikovalo v tu chvíli život, ne kvůli tomu, že bych nutně si chtěl něco koupit, ale právě protože jsem v tu dobu jako potřeboval něco dělat a místo toho jsem někde běhal po úřadu a když jsem neběhal po úřadu, tak jsem předtím dělal milion telefonátů. Hele, já bych tuhle s tou horodovou byrostory zakončil takovým jako, takovou perfektní radou všem ostatním lidem, která jim hrozně pomůže. Nic neplať. Neplaťte daně a nebudete mít žádný problém. Přesně, nechte se nahádat vodník, prostě přesně, otočte to. Přesně tak, ani vůbec jako za nima nejezděte. Když přijde houkavý auto, že vás chtějí zavřít, pohoda. Ne, prostě. A až vám budou říkat, že prostě je toto, tak si to řekne, si to vyplňte, si vyplňte to lejstro. Jako, to není moje práce. Přesně. Já jsem nikam jako neposlal nic, tak vám ještě jako někam něco posílat? Nebo přesně tak. Pro ty prachy přijete, když chcete, jako přesně. Já vám je tam budu vozit. Přesně tak. Dobrá, no, tak jo, tak to byla teda hororová story. Já tohle nemám moc rád, jako že tady takovýhle řešení, nesnažím, že to bylo jako složitý a náročný, ale prostě no, prostě jako každý když rok stáváš, prostě, tak jako netušíš, to, že to na tebe číhá. No, musíš to jako každý rok jako teda jako poslat a všechny ty 3 úřady a ty to řešit, a někde to je, někde to není. Sám se člověk bojí, že udělá chybu. No, jako tak jako já se toho nebojím, protože když si prostě udělá chybu, tak prostě se ozvou a nějak se to vyřeší. No, a když ji neuděláš, tak oni se budou stejně. Zastřeli, tak jo, hele, tak já bych to asi ukončil, vzhledem k tomu, že čas pokročil tady, my jsme si to všechny naplánovali, dneska zase to nevyšlo, protože jsme tady neměli všechny mikroporty, mikrofony a tak dále, že jsme to museli zase trochu posunout, čili už je zase po 8, už tady v kotvě idlujou nějaký stráže. A zambouny. A přesně, zambouny tady jezdí a podobně. Takže bych to ukončil, 35. Vortex je za náma, ale furt doufám, že to je 35. ale tak nějak myslím, tady dáme že asi jo. Když tak odložíme, když tady tady necháme to si ho před, takže bychom řekli tak, 35. tak vydáme hybu. Ale zase jsme už jako Jánovi slíbili, nebo tak nějak naznačili, že to vyjde, jo, tak to povídá. Tak to už jsme asi měli. To bychom vlastně mohli jako to změnit. A tak co, tak vydáme 35. a příští týden vydáme 34. že to ještě nemusíme ani prů. Jasně. Hele, nějak to každopádně vyřešíme. Můžeme si poradit. Mějte se pěkně, určitě jo. Sledujte dál naše videa, furt vychází, pořád jich je hodně. Navíc už se teď blížíme k 10 000 odběratelů. Krásně. Což je super, už tuhle chvíli. Teď ve čtvrtek je to nějakých 150 lidí chybí, čili si myslím, že už to bude brzy a to je určitě milník, který si zaslouží nějaký special video, ve kterým si tak nějak popovídáme a rozeberem nějaký věci. A Je to super, já jsem z toho nadšenější den za dnem. Pardon, já jsem zjíval. Ne, v pohodě, to já chápu. To vyjádření takový ty standardní neúcty vůči mě, to já ne, to já to je velká úcta. Přesně okay. Tak. No, když ale o tom si krkneš po dobrém jídle, tak když jako si něco chutná fakt zajímavé. Nebo když srkáš v Japonsku, přesně tak. Tak jo, tak jestli nemáte ještě vy něco nic na srdci. Je čas jít spát. Je čas jít spát. Tak jo, tak pokud nás sledujete v noci, tak vám přejem dobrou noc. A pokud nás sledujete třeba ráno nebo dopoledne, tak byste radši pracovat, nebo byste do školy, jak vás
Ať pokud vám, děláte na finančáku, tak teďka. Přesně, ať vám neseberou zařízení, na kterým to sledujete, nejde vám to až na konci školního roku. A uvidíme se, doufejme, zase za týden, zase plní informací, dojmů, historek a samozřejmě i s nějakým dalším zajímavým hostem, kterého teď nebudeme prozrazovat, protože si nepamatuju v té plejádě hostů, kde je vlastně příští týden na plánu. Ale to se všechno dozvíte, sledujte naše Instagramy, sociální sítě, Facebooky, dávejte lajky, pište komentáře, zvonečky. Srdíčka. A mějte se rádi. Srdíčka. Ahoj. Čau. Čau.